Tak dobré ráno, dámy a pánové, vážený pane guvernére, vážený pane Děkané, paní Proděkanko a další zástupci. Univerzity, Samozřejmě vítáme vás všechny ostatní účastníky této debaty druhého diskuzního fora České národní banky, které pořádá právě ve spolupráci s ekonomicko správní fakultou Masarykovy univerzity v Brně. Česká národní banka se prostřednictvím této akce snaží otevírat veřejnosti, a to jak laické, tak veřejné, představuje svoji práci, ale vedle toho také mluví o té úloze, kterou teď i v těch ekonomicky těžkých dobách samozřejmě víc než kdy jindy musí plnit. Díky všem, že jste součástí této debaty, že jste součástí tohoto diskuzního fóra. Díky všem, kteří jste dorazili přímo sem do auly ekonomicko-správní fakulty Masarykovy univerzity, ale děkuji i vám všem, kteří sledujete celou tuhle debatu na streamu České národní banky, protože i tam je ta možnost. A celá ta akce je simultánně tlumočená i pro zahraniční studenty univerzity a stream v anglickém jazyce paralelně poběží na stránkách České národní banky vedle toho českého. Na úvod mi dovolte představit ekonomicko-správní fakultu, na jejíž půdě se právě teď nacházíme. Jenom velmi stručně vznikla v roce 1991 jako vůbec první polistopadová fakulta Masarykovy univerzity. Poskytuje ekonomické vzdělání téměř třem tisícům studentů, jak v českém, tak v anglickém, ale i v francouzském jazyce. No a část studia mohou studenti absolvovat v zahraničí, kde případně mohou získat třeba i druhý diplom. Fakulta se může pochlubit nejen tím, že nabízí kvalitní vzdělání, ale také tím, že má velmi dobré uplatnění svých absolventů na trhu práce, a to jak v institucích veřejného, tak soukromého sektoru. No a mimo vzdělávání se zaměřuje samozřejmě také na výzkum. Řada excelentních vědců se shromažďuje v různých výzkumných institutech. Ještě pár informací k České národní bance. Vy máte možnost se s ní blíže seznámit nejenom prostřednictvím tohoto diskuzního fóra, ale také ve foaje, kde jsou k dispozici dva stánky. Jeden představuje Českou národní banku jako zaměstnavatele, protože Česká národní banka patří v anketách mezi vysokoškoláky, mezi nejžádanější zaměstnavatele v oboru bankovnictví a finance, takže pokud máte zájem, jsou tam pro vás připraveni personalisté České národní banky, kteří vám řeknou o tom, jaké jsou aktuálně pracovní nabídky k dispozici, jaká je aktuálně nabídka stáží. No a pokud tam zanecháte svůj kontakt, tak si můžete i zasoutěžit o dárkový balíček, a, který obsahuje pamětní stříbrnou minci s boženou Němcovou nebo grafický list s vyobrazením zadní strany historické 100 korunové bankovky z roku 1931, ale i další ceny. Těch balíčků je celkem šest a pokud tam necháte kontakt, tak se stanete součástí losování o tyto ceny. A v průběhu té pauzy mezi oběma panely by bylo dobré, abyste byli přítomní, protože výherci budou vyhlášeni přímo na místě a cena jim bude předána. No a ten druhý stánek České národní banky, tak to je stánek zaměřený na návštěvnické centrum ČNB, protože i tímto způsobem se Centrální banka snaží otevírat veřejnosti. Vy jste samozřejmě do návštěvnického centra srdečně zváni, ale pokud chcete nějaké blížší informace, tak právě na tomto stánku tu možnost dostanete. Pobočky návštěvnického centra jsou v Praze i v Brně. A pražská expozice zaměnou vám po odhalí fungování centrální banky, zábavní Zábavnou a interaktivní formou se tam dozvíte, o co všecko se Česká národní banka stará, ale i to, jak funguje naše měna. No a v Metropoli vás navíc čeká i poutavá výstava fotografií sídla České národní banky Okem Herberta Slavíka. V Brně si v návštěvnickém centru můžete prohlédnout rozsáhlé dílo světově uznávaného sklářského výtvarníka, sochaře a medailéra Jiřího Harcuby. No a v obou městech pak můžete navštívit expozici Lidé a peníze, která vás seznámí s historií naší měny a měnové politiky. Víc informací tedy na stánku, jsou tam k dispozici i letáčky, anebo také na webových stránkách www.nc.cnb.cz. Takže tolik k návštěvnickému centru, teď už pár informací k tomu, jak vlastně bude probíhat celé to dnešní diskuzní fórum. Na úvod vystoupí guvernér České národní banky, pan Aleš Michl. Ještě před ním v krátkosti pozdraví a přivítá také pan Děkan Jiří Špalek. No a v rámci té, toho proslovu pana guvernéra bude následně možnost pokládat dotazy. 10-15 minut uvidíme podle času, a následně přijde na řadu první panel, který se bude věnovat inflaci. Extrémní nejistota versus inflační očekávání, témata, která teď velmi rezonují veřejným prostorem, takže my se na ně zaměříme v rámci toho prvního panelu. Panelisty vám představím za malou chvíli, jenom mi dovolte ještě na úvod omluvit neúčast paní viceguvernérky Evy Zamrazilové, která bohužel onemocněla, ale v panelu prvním panelu ji zastoupí ředitel sekce měnové, pan Petr Krhal. Vy samozřejmě, důležitá informace, dostanete možnost celou tu debatu s námi spoluutvářet, to znamená i vaše dotazy můžou být součástí té debaty. Možnosti jsou dvě, buď se můžete přihlásit samozřejmě z pléna, naše hostesky vám rádi přinesou mikrofon, jenom vás poprosím, abyste počkali vždycky, než máte mikrofon, nemluvili bez něj, protože i vzhledem k tomu, že se vše streamuje na stránkách České národní banky, tak aby bylo dobře slyšet a slyšeli vás i naši panelisté. A druhá možnost, kterou tady vidíte střídavě i na těch panelech za mnou, je prostřednictvím aplikace Slido, tam se můžete přihlásit, uvidíte tam i přihlašovací údaje a heslo, které potřebujete. Už vidíte, že některé dotazy přichází, takže tam můžete dávat buď obecné dotazy, anebo dotazy přímo na konkrétní řečníky. A jenom ještě můžu slíbit, že pokud se nedostane na všechny ty dotazy, tak následně je panelisté odpoví a budete si moct přečíst odpověď i na váš dotaz po skončení akce na stránkách České národní banky, někde tam, kde bude vlastně k dispozici ten stream. No a ještě v krátkosti, po krátké přestávce se nám vymění diskutující, pak začne druhý panel a ten se zaměří na zodpovědné investování. Řekneme, kdy končí dohled České národní banky, ale také kde začíná osobní odpovědnost, protože to je teď samozřejmě velmi skloňované téma v souvislosti s tím, jak se vyvíjí inflace v České republice. No a tam nás do tématu zavede svou prezentací pan Ladislav Kročák, ředitel sekce dohledu nad finančním trhem 2. České národní banky. Teď už mi dovolte předat slovo panu děkanovi Jiřímu Špalkovi, kterého bych ráda požádala o úvodní slovo a o zahájení celé akce. Prosím, pane děkane. Dobrý den, moc děkuji za úvod a e, strašně rád vás tady všechny vítám. Pane guvernére, vítám vás poprvé vlastně na půdě ekonomicko správní fakulty. Uh, vítám všechny kolegyně kolegy, uh, uh, kteří se za námi přijeli, jak z České národní banky, od partnerů, taky samozřejmě ty hlavní, a to jste vy, studenti, protože myslím si, že ta akce má primárně, uh, primárně uh, hodnotu pro vás a vám je určená. Uh, ta uh, příležitost uh, mít tady tohle, uh, tohle dopoledne je pro nás uh, unikátní ve dvou, dvou, rozměrech. Jednak je to výraz toho, že Ekonomicko-správní fakulta dlouhodobě s Českou národní bankou spolupracuje. My se podílíme i na výzkumu ve spolupráci s Českou národní bankou. Tak, jak už tady bylo zmíněno, máme, tam, máme s Českou národní bankou i personální, dobré personální vztahy, řada našich absolventů působí, působí na bance a samozřejmě je to pro nás i jako jako fakultu ekonomickou příležitost nahlédnout do hlav těch, kteří rozhodují o věcech, kterými my se potom tady zabýváme ve výuce a výzkumu. A určitě je tahle příležitost zajímavá, pevně doufám, i pro samotnou banku, protože tak, jak pro nás učitelé, je skvělý slyšet feedback od našich studentů a dotazy, které nás možná nenapadají. Tak já věřím tomu, že i to dnešní, dnešní dopoledne přispěje k tomu, aby bankéři zaslechli to, jak odborná veřejnost vnímá jak pozici České národní banky, tak vlastně i současnou situaci. Takže já to nechci zdržovat, protože ten program je velmi, velmi napjatý. Přeji vám všem pěkné dopoledne. Ještě jednou moc děkuji České národní bance a panu guvernérovi za to, že jsou tady s námi a pevně doufám, že se i v budoucnu podobných akcí dočkáme, protože i tahle plná učebna dokazuje, že to smysl určitě má. Takže dobrý den a přeji vám pěkné dopoledne. Tak, my moc děkujeme panu děkanovi Jiřímu Špalkovi za přivítání tady na půdě univerzity. No a teď už bych požádala pana guvernéra Aleše Michla, aby se ujal úvodního slova, aby zahájil vlastně tu oficiální část programu. Děkuju. Veroniko, děkuji. Vážení páni pro projektoři, vážený pane děkané, vážení zástupci akademické obce, ale hlavně, vážení studenti, studentky, vážení hosté, jsme rádi, že tady můžeme být. A cením si i toho, že pan Děkám přetáčí fakultu směrem k výzkumu, k aplikovanému výzkumu, publikaci v mezinárodních časopisech. Velmi oceňuji. Dovolte mi dnes úvahu na téma, jak dojít k silné měně. Naše země by měla mít silnou korunu. Když se přeneseme do minulosti, tak na začátku roku 2000 jsme platili 36 korun za euro. Probíhal tehdy velký příliv zahraničních investic, zlepšovala se obchodní bilance a koruna postupně trendově posilovala od toho roku 2000 za 8 let posílila až na 23 korun za euro v červenci 2008. Ten červené z 2008 to bylo její poslední maximum. Jinými slovy, nejsilnější úroveň vůči euro v historii padla před 14 lety. A od té doby nic od toho roku 2008 se zastavil trend posilování koruny. Mezi roky 2013 a 2017 jsme dokonce prošli devalvací, kurzovým závazkem, respektive oslabením, oslabením koruny. Kurs v té době byl dokonce i slabší než 28 korun za euro. Problém ale je, že za tu dobu postupně jsme přepnuli z exportu, z přílivu zahraničních investic, z píle a produktivity na spotřebu, dluhy a jakousi nárokovou ekonomiku. Nárokovou ekonomiku, ve které žádáme po státu vše vyřešit, případně i zaplatit. A tohleto je prostě podle mě potřeba změnit. A základní prioritou by se mohla stát silná koruna. A to prioritou dlouhodobou, jak pro Českou národní banku, tak i pro vládu. Co je k silné koruně teď potřeba. Respektive, co je potřeba k tomu, aby koruna začala trendově posilovat, jako tomu bylo před rokem 2008. Představte se to nyní jako matematickou rovnici o třech neznámých, o třech proměných. x, y, z rovná se soná koruna. x plus y plus z rovná se soná koruna. Ty tři proměné já mohu definovat jako měnovou politiku, fiskální politiku a politiku dlouhodobého růstu. Aby se dostal výsledek, tak všechny ty tři proměné, ty tři politiky, x plus y plus z, musí působit dohromady, musí působit společně naraz. Nestačí jedna sama o sobě. Ta první politika k silné koroně, nazvěme ji měnová politika, Měnová politika ovlivňuje ekonomickou aktivitu se spožděním, to spoždění je delší než jeden rok. A toto spoždění vlastně komplikuje rozhodování a komunikaci centrálních bank, které cílují inflaci. Předpokládejme, pokud bychom předpokládali, že žádné spoždění v transmisi není, pak by stačilo přestat zvyšovat sazby, jakmile jádrová inflace se stabilizuje, nebo ještě lépe, jakmile začne klesat. V realitě je to ale jinak. Správně centrální banka by měla kvůli spoždění účinnosti přestat zvyšovat sazby ještě před vrcholem inflace. Problém tohoto akademicky i prakticky správného přístupu je ale v tom, že lidé vidí, že inflace je stále vysoká a mohou si myslet, že když se přestali zvyšovat úrokové sazby, Centrální banka není odhodlána bojovat s inflací. Naopak ekonomicky nesprávný přístup je zvyšovat sazby, dokud se nákladová inflace neotočí, protože tento přístup může pak vést k přestřelení. Výsledná recese může být hlubší, než je nezbytně nutné. My jsme to precizně, přepse, pře, precizně jsme to popsali v článku nazvané Krotitelé nákladové inflace, publikovaného loni, napsaného s panem profesorem Dětkem. A to je ten hlavní důvod, proč jsme v, v České národní bance v posledních dvou prognózách stanovali schodně horizont měnové politiky jako jaro 2024. Pokud je kredibilita centrální banky ale dostatečná, jakože naše kredibilita je dostatečná v České národní bance, tak zastavení zvyšování úrokových sazeb před zalomením inflace nemusí být problém. Je ale potřeba vše vysvětlovat. Tvrdím tedy, že úrokové sazby České národní banky jsou nyní na úrovni, která tlumí hospodářskou aktivitu. V současnosti je v Česku krátkodobá úroková sazba na nejvyšší úrovni od roku 1999 máme nejpřísnější měnovou politiku za posledních více než 20 let. Růst množství peněz v ekonomice výrazně brzdí. M1, je nový agregát M1, nominálně klesáme zročně o 6,3%. Ty data jsou za září 2022, poslední dostupná data. Průměr za posledních za posledních 4-5 let před covidem, když vezmu roky 2015 až 2019, tak tehdy M1 rostlo o 9,2 9,3 meziročně v průměru za to období. M2 meziročně v současnosti roste nominálně o. 5,5 ale pokud to srovnám s období před covidem, tak tehdy, tehdy byl růst asi o 7,8 Pokud bychom deflovali měnové agregáty indexem spotřebitelských cen, pak je měnový vývoj v české ekonomice již výrazně restriktivní. Pokud se podíváme na, na úvěry, definujeme úvěry jako meziroční změnu čistých nových hypoték, tak v současnosti ty poslední data za září jsou minus 82% meziročně, v srpnu pro srovnání minus 77% meziročně, meziroční změna čistých nových úvěrů pro podniky, poslední data jsou minus 64% meziročně. Z toho plyne, z těchto čísel plyne, že poptávkové tlaky na inflaci plynoucích z domácí ekonomiky, se již zmírňují, spotřeba domácností v reálném vyjádření dokonce klesá. Čili politika stability rukových sazeb je tedy nyní správná. Zmínil jsem ale kredibilitu. A kredibilita je o dlouhodobosti, konzistentnosti a o činech místo slov. Co je potřeba říct dále, je, že v Evropě máme po Švýcarsku nejvyšší devizové rezervy, Silná centrální banka je a bude a musí být nyní pevnou kotvou v ekonomice. Pro všechny subjekty. Měnová politika by v příštích šesti letech měla být relativně přísnější, respektive úroky relativně vyšší, než to bylo 6-10 let před covidem. Ten důvod je, že potřebujeme motivovat lidi, firmy, ale i vládu ke spoření. A jedině tak bude méně dluhů. A toto je první krok, nebo první politika k silné koruně. Druhá proměna, druhá politika k silné koruně. Politika fiskální. Naposledy to bylo v roce 2018, kdy byla inflace na cíli České národní banky. 2018. To bylo období, kdy veřejné finance byly v přebytku. Uvedu čísla. V roce 2017 byl přebytek veřejných financí 1,5 HDP. V roce 2018 byl pak 0,9 HDP. V roce 2019 pak byl stále přebytek 0,3 HDP. Používám metodiku ESA, metodiku Eurostatu. A to není náhoda. Protože k poražení inflace je podmíněno koordinací měnové a fiskální politiky. Tak klíčová otázka zní. Bude zvýšená inflace pozorovaná po covidu persistentní? A odpověď nezávisí jenom na naší, na naší měnové politice, ale také na kredibilitě vlády, zda je ochotná stabilizovat zadlužení. Pokud bude fiskální politika plodit rostoucí deficity, měnová politika nemůže zajistit sama o sobě trvalé nízkou inflaci. Pokud centrální banka zvýší sazby, vyvolá to recesi, kterou ale se zase může snažit uvolněnější fiskální politika v nárokové ekonomice kompenzovat lidem, subjektům, firmám, což zase inflaci může přiživit. Protože jsem po všech našich měnových jednáních, na kterých jsme ponechali úrokové sazby stabilní, říkal, že další klíčová podmínka pro to, aby se v České republice snížila inflace, je snížit míru zadlužování země. Tento finanční pořádek, nebo jak to nazveme, je cesta k dobrému ratingu, je to cesta ke kredibilitě země jako celku. A rovněž i cesta k silné koruně. Třetí proměna. Třetí politika k silné koruně je politika dlouhodobého růstu. Měnová a fiskální politika se snaží tlumit výkyvy v hospodářském cyklu. A v těch posledních třech letech se jak měnová, tak fiskální politika soustředila zejména na krátkodobé řešení covidu, lockdownu Respektive všech efektů, co to vyvolalo, a energetické krize v současnosti. Nesmíme ale zapomínat na to, že ten třetí parametr, třetí proměna v rovnici je proměna dlouhodobého ekonomického růstu. A dlouhodobý růst ekonomiky závisí na produkční kapacitě ekonomiky, respektive na nabídce, tedy na lidech jejich mostcích, na lidech jako jste vy, kteří pak vystudují, začnou pracovat, začnou vymýšlet nové nápady a tvořit, na vaší píly, na kapitálu a na technologiích, které propojují ten kapitál a, lidské, a lidské, lidské síly v ekonomice. A to poselství ode mě je, že chci, aby lidé spořili, aby se kumuloval kapitál na investice v naší zemi a chci, aby růst měs odpovídal růstu produktivity práce. Protože jedině tak se zvýší nabídka, potenciál této země a ekonomika pak může růst neinflačně. A hlavně, když bude méně dluhu, nebude se roztáčet příliš množství peněz ekonomice, což je podstatná další podmínka pro snížení inflace. V konečném důsledku pak takto nadefinovaná ekonomika by měla lákat přímé zahraniční investice, mělo by se dařit exportu, měl by být zájem o českou korunu a výsled, výsledkem pak bude to mé poselství, to, co jsem vám teď chtěl říct, to je slna koruna. Děkuji moc. Moc díky, no a teď pojďme vlastně pokročit v tom programu dál, pojďme představit ty účastníky našeho prvního panelu, pojďme tu debatu posunout i do té odborné a sou, vlastně odborné roviny a soukromé sféry, protože máme i zástupce soukromé sféry, takže moc krát vám ještě jednou děkuji a poprosím, jestli by k nám dopředu... Hezký den děkuji. Poprosím, jestli by k nám dopředu na, do panelu mohli usednout pan Petr Král, ředitel sekce měnové z České národní banky. Dále mi dovolte přivítat zde také Michala Skořepu, ekonoma České spořitelny a člena vedení České společnosti ekonomické. Součástí té naší úvodní debaty bude pan Jan Čapek, odborný asistent z katedry ekonomie z Ekonomicko-správní fakulty Masarykovy univerzity. A jak jsem říkala, zástupce soukromé sféry, pan Radek Nešleha, generální ředitel Atlas Copco Services a jednatel Edwards a Atlas Copco Services krát vám děkuji, že jste všichni přijali pozvání a na úvod bych požádala pana Petra Krále, pana ředitele Petra Krále, o úvodní slovo a o tu úvodní prezentaci, která nás zavede blíž k tématu. Děkuji. Děkuji za slovo. Hezké dopoledne také ode mne, dámy a pánové. Moje prezentace v rámci prvního panelu se pokusí poodkrýt zákoutí příběhu české inflace, která je samozřejmě momentálně problémem číslo jedna pro českou veřejnost, odbornou, laickou, podnikatelskou i pro, pro veřejný sektor. Letošní rok se zapíše do historie jako rok, kdy česká ekonomika čelila v součtu největším inflačním tlakům ve své novodobé historii a to v důsledku kombinace nákladových tlaků ze zahraničí, které, troufám si říct, právě kulminují nebo mají svůj vrchol právě za sebou, a v tlaku poptávkových z domácí ekonomiky, které postupně odeznívají a které byly specifickým způsobem ovlivněny covidovým obdobím a postcovidovým vývojem české ekonomiky. Tento vývoj inflačních tlaků vede k tomu, že se propadá reálná kupní síla domácností i firem, zhoršuje se sentiment a tím pádem i ochota utrácet na spotřebu a investice, což spolu s ochládající zahraniční ekonomikou a klesajícím obratem světového obchodu vede k tomu, že česká ekonomika po několika Dobrých čtvrtletích svižného růstu po otevření ekonomiky, po covidových opatřeních začala zpomalovat, brzdit a poslední údaj za třetí čtvrtletí letošního roku, již hovoří o mezi, mezikvartálním poklesu hrubého domácího produktu. Trh práce, který byl v českých podmínkách mimořádně napjatý, začíná ochladat, přestože ještě stále nemůžeme hovořit o tom, že by byl blízko své rovnováze. Inflace jako taková, to znamená meziroční růst indexu spotřebitelských cen, dosáhla v září 18% a v říjnu její tempo zpomalilo, ale už tady bylo řečeno, bylo to zejména v důsledku statistického promítnutí úsporného tarifu neboli státního finančního příspěvku domácnostem na elektrickou energii a odpuštění poplatků na obnovitelné nebo podporované zdroje energie. Tudíž tento efekt nelze úplně přeceňovat a nelze stoprocentně říci, že tímto poklesem z 18 na 15% má inflace svůj vrchol za sebou. To nebyly úplně povzbudivé zprávy. Ta pozitivní message naší nové prognozy je ta, že inflace by skutečně měla na přelomu letošního a příštího roku kulminovat, a v příštím roce se poměrně rychlým tempem snižovat. K jednociferným hodnotám, kterých by měla dosáhnout kolem poloviny roku 2023, a pokračovat ve svém poklesu dále a v doblízkosti našeho dvouprocentního cíle se dostat na horizontu měnové politiky, který, jak říkal ve svém projevu pan guvernér, momentálně leží v první polovině roku 2024. Tento pokles inflace, který máme před sebou, bude tažen odezníváním zahraničních nákladových nebo cenových tlaků. Na pozadí e, protiinflačního působení e, domácí ekonomiky, nebo zmírňování spíše toho inflačního působení domácí ekonomiky. Proto vlastně očekáváme, že bude zpomalovat svůj, e, své tempo růstu e, e, vývoj spotřebitelských cen v segmentu jádrové inflace, ale samozřejmě časem e, zpomalí i růst e, energií, potravin a pohoných hmot. Velice důležitým příspěvkem ke zpomalování jádrové inflace bude pokles dynamiky imputovaného nájemného neboli nákladů vlastnického bydlení, které byly v uplynulých čtvrtletích, kdy byl ten růst v uplynulých čtvrtletích velice dynamický kvůli rychle rostoucím hypotékám a cenám nemovitostí. Ale jak taky říkal pan guvernér, i zde došlo k velice rychlému obratu a momentálně se růst cen nemovitostí zastavuje, proto lze čekat, že. Ceny imputovaného nájemného budou zpomalovat svůj růst, nebo respektive svůj příspěvek. Když se podíváme podrobně na příspěvky k cenovému růstu v posledních měsících, tak nemůžeme přehlédnout dominantní příspěvky toho jádrového segmentu, to znamená cen zboží a služeb, které se podílejí na celkové, celkové inflaci v České republice v uplynulých měsících zhruba jednou polovinou. Vedle toho je samozřejmě velice rychlý růst e, regulovaných cen, to znamená zejména energií spojených s bydlením, jako je elektřina, e, zemní plyn a topení. Urychluje růst potravin, který samozřejmě reflektuje zvýšenou dynamiku zemědělských a agrárních komodit na světových trzích, která byla negativně postižena válečným konfliktem na Ukrajině, která je významným exportérem. Obilovina dalších produktů, stejně jako ta válečná e, situace, vlastně eskalovala tu energetickou krizi a zrychlila růst e, světových energetických, e, energetických komorit na světových burzách. E, to zahrnutí toho e, poplatku, e, toho příspěvku státu na e, elektřinu formou úsporného tarifu, snížilo sniž, v kombinaci s odpuštěním. E, poplatku na obnovitelné zdroje energie a inflaci o 3,5% bodu, takže statistický úřad sám konstatoval, že nebýt tohoto promítnutí byla by inflace o 3,5% vyšší než je v těch 15,1%. To opatření, myslím tím ten úsporný tarif, má platnost do konce roku, pak bude vystřídán těmi již ohlášenými stropy na cenu elektřiny a cenu zemního plynu pro domácnosti. Navíc zde máme vliv loňské srovnávací základny, kdy, jak si možná někteří pamatujete, v listopadu a v prosinci loňského roku došlo k odpuštění DPH na elektřinu a plyn, což vlastně sníží, snižuje srovnávací základnu a v důsledku těchto všech statisticko-administrativních vlivů bude vývoj meziroční spotřebitelské inflace v těch nadcházejících měsících na přelomu roku poměrně rozkolísaný. Hovořil jsem zde o jádrové inflaci, což je ta, řekněme, persistentní část inflace, která v sobě nejlépe stělesňuje dopady fundamentálních vlivů v ekonomice. Tak ta se dá rozdělit na ceny obchodovatelných tradables statků a ceny neobchodovatelných věcí, zejména tedy služeb. Zde vidíme v tom meziročním pohledu, že Obě dvě e, složky e, cenového růstu v tomto segmentu zrychlovaly, nicméně v, v, ve zrychlování již, již pokračuje pouze ta obchodovatelná část, zatímco ta neobchodovatelná část již brzdí. A vyjádříme-li, e, podíváme-li se na, obě, e, na cenový pohyb v obou těchto segmentech pohledem, e, řekněme, trencyklické e, složky inflace, Podíváme se na takové jakési momentum té inflace, tak vidíme, že v tomto vyjádření mají obě složky jádrové inflace svůj vrchol již za sebou. V rámci obchodovatelných statků byl ten růst doposud velice plošný. Vidíte, že signifikantní příspěvky mají hlavní kategorie v rámci tohoto, tohoto této části spotřebního koše. A podobně je tomu i v částech, které se týkají služeb. Tam teda dominuje to imputované nájemné, ale velice silný růst byl i v oblastech restaurací, kaváren, v oblasti rekreace kultury, v oblasti služeb spojených s osobní péčí a, a podobně. Čili skutečně dá se hovořit o plošném růstu napříč ekonomikou. My jsme v uplynulých letech, nebo v uplynulém roce, řekněme, věnovali velkou pozornost tomu, pokusit se analyticky rozseknout tu hádanku, jaká část inflace je spojena s vnějšími nákladovými tlaky a kterou naopak lze připsat domácím, řekněme, poptávkovým nebo těm fundamentálním zdrojům. Máme analýzu popsanou v boxech v naší zprávě o měnové politice, která ukazuje, že část položek spotřebního koše je ve svém cenovém růstu velice silně svázána s dynamikou nebo se situací na trhu práce, kterou aproximujeme, aproximujeme souhodným ukazatelem trhu práce. A platilo nebo platí, že tam, kde je ta míra korolace nejtěsnější mezi trhem práce a e, těmi e, cenovými pohyby, tam byly současně ty cenové pohyby spíše nadprůměrné, Čili jsme schopni vlastně konstruovat takzvanou superjádrovou nebo poptávkově taženou inflaci, která vlastně vznikne tak, že převážíme reprezentanty v rámci spotřebního koše na základě toho, jak, jak silná je korelace jejich cen s vývojem na trhu práce. A pak konstruujeme časovou řadu, která je, řekněme, aproximací nebo nějakým experimentálním propočtem poptávkově tažené inflace. A z toho horního grafu dobře vidíte to, že skutečně za zrychlením cenové, celkové inflace v letošním roce už dominantně stály ty dovážené inflační tlaky, to znamená zejména ty ceny energií, ale i materiálů a průmyslových komodit a podobně. Ale ta poptávkově tažená inflace nebyla úplně zanedbatelná, ona se také zvýšila, ale již dosáhla svého vrcholu a zdá se, že v tom třetím čtvrtletí během toho léta se poněkud zmírnila to tež platí, použijeme-li analýzu, kterou nedávno publikoval člen amerického Fedu, pan Shapiro, který vlastně rozkládá v rámci už jádrové inflace cenové pohyby mezi, na nákladově tažené a poptávkově tažené. Touto metodou vlastně zjišťujeme, že poptávkové tlaky v jádrové inflaci kulminovaly během, řekněme, druhého čtvrtletí a v poslední době začínají zmírňovat. To byl, řekněme, empirický takový ad hoc pohled na uh, inflaci na základě některých našich analýz z poslední doby. Jinak my standardně pro identifikaci inflačních tlaků v ekonomice používáme náš jádrový projekční model, což je model dynamické všeobecné uh, rovnováhy s názvem G3. kteří možná někteří z vás uh, znají z našich akademických paperů. V rámci tohoto modelu jsme. Uh, Popisujeme cenový vývoj poukazem na dynamiku mezních nákladů ve spotřebním sektoru, kde jsou standardně hlavními faktory dovozní ceny a ceny domácí meziprodukce. A v tom horním grafu vidíte, že ta kulminace těch celkových tlaků ve spotřebním sektoru. Těch inflačních tlaků ve spotřebitelském sektoru skutečně byla bezprecedentně vysoká, minimálně v tom, v tom zobrazeném časovém okně a kulminovala někdy v první polovině letošního roku, když hlavním tahounem byly ty žluté nebo okrové příspěvky, což jsou dovozní ceny energií. čemuž teda celkem zdatně sekundovaly i ty dovozní jádrové ceny, ty se bezprostředně vážou na vývoj cen průmyslových výrobců v zemích našich hlavních obchodních partnerů, což jsou země eurozóny ceny domácí meziprodukce, které vlastně signalizují míru natlakovanosti domácí ekonomiky, pokud jde o inflační tlaky, tak ty jsou také, byly také zvýšené, ale také již z tohoto strukturálního pohledu můžeme konstatovat, že mají svůj vrchol za sebou. Jejich míra těchto domácích inflačních tlaků vzniká v té ekonomice, a to je popsáno v tím spodním grafem, jako kombinace cen práce, cen kapitálu a efektivity práce. Tam vidíme, že příspěvky cen kapitálu, které aproximují, řekněme, cyklickou pozici ekonomiky, tak se poslední době pohybují rozkolísaným způsobem, zatímco dynamika mest v ekonomice v tržních odvětvích vysílá stále poměrně stabilní, významný proinflační vliv. Efektivita práce, která tlumí uh, tyto cenové nebo cenové efekty těchto uh, nákladových výrobních faktorů, tak ta se v poslední době také pohybovala poměrně nestandardně. Uh, Souviselo to zejména s covidovými a postcovidovými obdobími, kdy jak víte, byla stížena funkčnost uh, pracovní síly vzhledem k uzavírkám v podnicích ve službách a podobně. Z obou grafů plyne to, co jsem říkal e, při prognoze inflace na začátku, že můžeme očekávat, že z fundamentálního důvodu a z důvodu vazby na domácí i zahraniční nákladové tlaky je celkem rozumné předpokládat poměrně rychlý pokles inflace v příštím roce, přestože, jak ještě ukážu podrobně, ten mzdový domácí vývoj bude poněkud strnulý a budeme tu nějakou dobu vidět dynamiku mest kolem 7-8 jak konec konců naznačují ty modré příspěvky v tom spodním grafu, kterým se úplně dolů, dolů jít nechce. To byly náklady. Ovšem, ceny spotřebitelské jsou vedle nákladů ovlivňovány i ziskovými maržemi výrobců, prodejců a poskytovatelů služeb. A tady můžeme konstatovat, že filtrací. Ekonomických časových řad na, naším jádrovým projekčním modelem zjišťujeme, že se mezera marží v posledním roce velice rychle otevřela do kladných hodnot. To znamená, dostala se nad normální úroveň. Jinými slovy, lze, lze říci, že marže podniků, ziskové marže podniků a podnikatelů vlastně přispívaly k urychlování růstu cen nad rámec růstu vstupních nákladů. A dělo se tak v podmínkách postcovidové O otevření ekonomiky, kdy panovala poměrně všeobecná euforie z toho, že můžeme opět se vrátit ke spotřebě a k nákupům a podobně. Bylo to v době, kdy si domácnosti přinesly velké množství neutracených peněz, vynucených úspor z doby pandemie, které najednou mohly vrhnout na spotřebitelský trh, čehož si samozřejmě podnikatelé byli vědomi a byli si vědomi i toho, že, musí, nebo že si chtějí kompenzovat část svých ušlých uh, zisků z té doby, z té doby uh, pandemie. Už jenom krátce schrnu to, že uh, ta česká inflace, ten příběh české inflace je v lečem spodobný jako v zemích kolem nás, ale v lečem je ta plošnost a intenzita toho našeho cenového pohybu výjimečná. Tady vidíte, jak se vlastně dá hovořit o tom, jak, jak, jaká část spotřebního koše, respektive ceny jaké části spotřebního koše, koše rostou zvýšenými eh, tempy než dříve. A na příkladu České republiky vidíte, že ty, eh, že část spotřebního koše, která roste více než 10% v cenách, eh, je poměrně významně větší, než je tomu v zemích eh, třeba jako je Švýcarsko a Francie. A naopak se v tomto blížíme nebo podobáme zemím kolem nás, jako je Slovinsko, případně po zemím. Stejně tak intenzita cenového růstu v těch hlavních kategoriích spotřeby je v našich podmínkách, respektive byla během léta, ta analýza je dělaná na černových datech během léta, tak je ta intenzita v mnoha ohledech vysoká a máme rekordní tempo růstu, nebo měli jsme rekordní tempo růstu třeba u stravování, odívání, obuvy a podobně. Všechny tyhle analýzy jsou dostupné v našich boxech na webových stránkách České národní banky. Stejně tak analýza potvrzuje to, že jádrová složka inflace v českém prostředí se příliš nelešila od celkového růstu cen a ani různě definované jiné analytické ukazatele jádrové inflace, jako mediánová inflace nebo trimovaná inflace, nemluví nějak významně jinak. A patrně to všechno souvisí s tím, co tady již naznačil i pan guvernér, že fiskální politika v kombinaci s natlakovaným trhem práce a s velice, řekl bych, rychlým růstem úvěrů a celkového disponibilního důchodu domácností vysvětluje to, proč se česká inflace v uplynulých letech nacházela tak výrazně nad průměrem Evropské unie. Moji kolegové v panelu se ještě dotknou témata, témat, které s inflací souvisí, což jsou inflační očekávání. My to bedlivě monitorujeme. Zatím nemůžeme vyvrátit hypotézu, že inflační očekávání jsou stále pevně ukotvená naším dvouprocentním inflačním cílem. Ovšem, signály, abychom to téma dále bedlivě sledovali, tu jsou a plynou jak z inflačních očekávání domácností, tak podniků, tak i analytiků finančního trhu. A o tom nadcházejícím poklesu inflace z toho makroekonomického pohledu bude hovořit to, že se ekonomika propadne do nějaké, řekněme, mělké recese. V příštím roce očekáváme pokles hrubého domácího produktu o zhruba 7 desetin procentního bodu což povede k tomu, že se doposud přehřívající se ekonomika a napjatý trh práce schladí, ekonomika začne reagovat, operovat o něco pod svým potenciálem a až, k nějakému, až v roce 2024 dojde k obnovení solidnějšího tempa ekonomického růstu, které pak povede k uzavírání té záporné produkční mezery. Český trh práce zůstává pořád velice napjatý, máme stále nejnižší Míru nezaměstnanosti v zemích OECD a v zemích Evropské unie. Ovšem očekáváme, že v souvislosti s tím ochlazením reálné ekonomické aktivity dojde k zastavení růstu zaměstnanosti a k pozvolnému růstu míry nezaměstnanosti, která tak z těch hodnot kolem 2,2 vystoupá někam po 4 v nadcházejících dvou letech. Indik Souhrný indikátor trhu práce, který jsem naznačil, používáme pro tu analýzu poptávkových inflačních tlaků v té empirické části analýzy. Signalizuje, že se napětí na něm velice rychle schlazuje v poslední době, nicméně stále se nacházíme nad nějakou rovnovážnou hodnotou. To schlazování bude pokračovat a koncem roku 2024 bychom se měli dostat, pokud jde o jeho působení na inflaci, do zhruba neutrálního nastavení. Pokud je o vývoj mest, tak berte prosím ten obrázek jako odhad očekávaného výstupu v kolektivních vyjednávání v podnicích a konec konců i ve státní sféře. Není to žádná námi doporučovaná hodnota, je to prostě to, kde predikční aparát či nebo očekává, že se mzdy ustálí v nejbližší době a tam čekáme, že přece jenom dojde k urychlení mzdového růstu, protože dojde k částečné tendenci kompenzovat vysokou inflaci v uplynulých obdobích ze strany zaměstnanců a ta jejich vyjednávací pozice aspoň z počátku bude poměrně silná, protože než si firmy uvědomí, že poptávka začíná být větší problém, tak budou chtít přece jenom si chtít udržet ty funkční pracovní týmy a budou mít tendenci těm mzdovým požadavkům do určité míry vyhovovat, vyhovět. Proti tomu ovšem samozřejmě bude působit rychle se omezující prostor pro zvyšování mest v podnicích, který plyne jak z vysokých cen vstupů, kterými podniky trpí, tak i těm přetrvávajícím problémům v globálních výrobních řetězcích a v dodavatelsko odběratelských vztazích. A všechno to bude rámováno poměrně velmi negativním sentimentem v business sféře, který si je vědom toho, že domácí i světová ekonomika vstupuje do, do recese. Shrnutí asi není v tuto chvíli potřeba. Myslím, že to podstatné jsem řekl. S tím bych si dovolil vám, dámy a pánové, poděkovat za pozornost. Tak my vám, pane řediteli, taky moc děkujeme za vaši prezentaci. Já bych jenom možná úplně na úvod toho, té debaty dala prostor vyjádřit se k těm tématům nebo alespoň k některým k těm dílčím tématům, které jste zmínil, i ostatním a panelistům, než tedy navážeme tou debatou, tak vás jenom prosím ve stručnosti, co vás třeba zaujalo, pane Skořepo, na co byste chtěl navázat? No, tak já především děkuji za pozvání organizátorů. myslím, že to je super akce. Je úžasný, že vás přišlo tolik. Člověk si na chvilku připadá jak David Bowie nebo minimálně Tomáš Klus, řekněme teda. <laughs> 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 Já se asi k těm detailům ještě pan, dostaneme, abych v tuhle chvíli možná jenom upozornil na tu plejádu zajímavých nápadů, co, co, co lidi od Petra Krále vygenerovali v těch posledních měsících, ve snaze skutečně se vyznat v tom, co se děje. V tom, jestli jsme skutečně jinde než jsou jiní v Evropě, řekněme, dokonce ve světě, protože byl, byla doba, zejména teda loni, řekl bych, když si Česká národní banka užila spoustu útoků, co blázníte, teď se podívejte, prostě zbytek světa je úplně někde jinde než vy, to děláte prostě úplně nesmysly, takže i na základě samozřejmě tohletoho tlaku prostě se Černově vzepěla, bych řekl, velmi pěknému výkonu, to já bych teda chtěl takhle prostě pochválit tady myslím, že to není úplně standardní. Ostatně i celá jakoby, transparentnost, a už o tom mluvil pan Gunner, o té komunikaci, o té nutnosti komunikovat si myslím, v ČNB je na hodně vysoké úrovni. Ti z vás, kteří tenhle svět za stolik nesledují, tak si to možná neuvědomí, ale prostě ČNB je skutečně hodně otevřená dlouhodobě. To už má skoro bych řekl dneska v genech, což občas se si obrací i proti ní možná chvílemi, aspoň se to tak může zdát, zejména v těchto těch těžkých dobách, kdy občas možná ukáže z té své kuchyně v rámci toho pravidelného servisu informačního i něco, co možná by v tu chvíli třeba radši ani moc neukazovala, protože i to let, kdo potom předhazuje jako určitou nějakou třeba nekonzistenci nebo prazvláštní eh, jako Discord. Eh, ale tam tím bych asi skončil zatím pro tuhle chvíli. Díky. Dobře, tak já dám prostor i panu Čapkovi, aby se k tomu vyjádřil. Taky vás poprosím o stručnost, aby došlo dost prostoru nebo vyšlo dost prostoru i pro dotazy a pro tu následnou debatu. Jasně. Tak já bych taky poděkoval za, za, tu prezentaci, která v podstatě spoustu těch témat objasnila, spoustu otázek odpověděla. Já, kdybych se trochu zaměřil na to, co mě přišlo, že by tam mohlo být nějaké další téma pro další diskuzi, tak ono vlastně jedna věc, která nebyla zmíněna, je, že vlastně ty údaje, které jsme tady viděli, byly z té poslední prognózy a to ta prognoza je konzistentní s nárůstem tržních úrokových sazeb. To tady úplně nezaznělo, takže to do jaké míry by k tomu nárůstu třeba mělo nebo nemělo dojít, by mohlo být součástí té další debaty. A druhá věc, která mi tam přišla velmi zajímavá a podnětná pro nějakou další debatu, další diskuzi, jsou očekávání inflace. Měli jsme tam nějaké údaje, viděli jsme jenom nějaký graf, ale když se podíváme na ta konkrétní data, tak od vlastně všech relevantních subjektů ta očekávání inflace v horizontu té měnové politiky jsou nad. Tím cílovým pásmem, takže to je zase nějaké jako otevřené místo pro případnou další diskuzi. No a možná pro pana Nešlehu hned otázka, protože to se samozřejmě týká i podnikatelů a soukromého sektoru. Nejenom tedy inflační očekávání domácností, ale právě i podnikatelů jsou také v té věci dost zásadní. Takže ta vaše inflační očekávání se nějak mění v posledních měsících. Jak vlastně v tomhle kontextu hodnotíte kroky České národní banky. Abych nejdřív rád poděkoval také za pozvání, všechno vás pozdravil a řekl na úvod, že je hrozně dobře, že se takhle diskutuje, protože si myslím, že je velmi důležité vysvětlovat a komunikovat to, co Česká národní banka dělá a proč to dělá. A kdybych se dostal k té otázce, si myslím, že ta inflační očekávání jsou hodně vázaná i na to, jakým způsobem se. Komunikuje, jakým způsobem vlastně se hovoří o tom, co uh, bude v budoucnu? A řada z těch očekávání vychází potom z veřejnosti a z reakce na to. V rámci uh, podniku je samozřejmě složité se v rámci toho zorientovat a přizpůsobit se všem těm tlakům na náklady. A ta uh, výhledová očekávání, pokud uh, působí, Pozitivně ve smyslu, že inflace půjde dolů, tak samozřejmě má potom i dopad na to, jakým způsobem můžeme plánovat. Neumím úplně odpovědět, hmm. jaké máme v inflační očekávání. Myslím si, že asi nikdo. A možná, pane řediteli, jedna věc, která mě poměrně zaujala, když vidíme, jak rozdílná je politika centrálních bank jinde a v České republice. My jsme to zmiňovali. Česká národní banka byla jedna z prvních, která reagovala zvyšováním úrokových sazeb tehdy se jí často někteří vyspívali nebo se divili, proč se to děje. Vidíme, že některé centrální banky teď ten trend dohání. Ale spíš mě v téhle souvislosti napadá, je pro Česko v tuhle chvíli výhoda, že si svou politiku a, a, svou, a své nastavení kurzů, ale i nastavení úrokových sazeb řídí sama tudíž máme českou korunu, nemáme euro, nebo by pro nás v danou chvíli bylo výhodnější být součástí eurozóny. Když vidíme, pro jak v různě rozdílné ekonomické situaci členské státy, teď ECB vlastně úrokové sazby nastavuje, protože po Balcké republiky vysoká inflace kolem 20%, ale pak je tam také Španělsko, je tam Francie, které mají inflaci kolem 7%. Je to pro nás teď výhoda? Tak uh... Důležitý aspekt té vaší otázky je to ta, ten důraz na to teď. Protože ta otázka přijetí eura má mnohem jako širší uh, aspekt, širší kontext. K tomu bych se teď nerad vyjadřoval, to jako na konců politické rozhodnutí. Ale čistě uh, z hlediska uh, pozice ekonomiky v cyklu a boje proti inflaci by pro nás teď měnová politika Evropské centrální banky znamenala, že by měnové podmínky nebyly dostatečně přísné a podobně jako země pobaltské a podobně jako zřejmě Slovensko v příštím roce by ta inflace eskalovala ještě na vyšší hodnoty, než je tomu u nás, než tomu bude u nás, protože u nás se skutečně tou včasnou reakcí měnové politiky od loňského června, která pak jako si, jak si nabrala na důrazu během podzimu a jara letošního roku, tak se podle nás podařilo minimálně o 5% bodů snížit ten vrchol té inflace, který by jinak nastal, kdybychom měnovou politiku ponechali dlouhodobě bez změny, jak se tak až do nedávna dělo v případě Evropské centrální banky. Takže čistě momentálně je ta schopnost používat úrokovou i kurzovou část měnových podmínek bez, bez, bez pochyby velkou výhodou České republiky a České národní banky. Pane Skařopo, možná čekáte, že teď ECB dožene to, co možná ztratila tím, že déle vyčkávala. Kristin Lagardová přiznává, že dvouprocentní úrokové sazby nejsou dlouhodobě udržitelné. Kam se můžou posunout? No tak je velmi nepravděpodobné, že by se posunula na úrovni, kde jsme my teď v Česku. To asi skutečně nehrozí. A ECB má totiž, a možná to byl kus toho spoždění, kus důvodů pro spoždění, má daleko složitější situaci než ČNB. řekl bych, je to instituce, která má na sobě daleko větší tíhu politickou. V tom smyslu, že ona už, protože samozřejmě je to chumel zemí, které prostě každá má jiný vývoj, co se týče finančních trhů a podobně, co se týče velikosti dluhu. A trvalo dost dlouho v ECB, než se odhledy k tomu, co teď začali dělat a co si myslím je úplně zásadní vlastně proměna toho centrálně bankovního světa, aspoň pro co se týče ECB. Oni se donedá řekněme do léta, snažili všechny ty svoje nástroje neustále šít takovým jako v řekl bych, férovým nebo neutrálním způsobem. Když nakupujeme dluhopisy, tak je nakupujeme zhruba podle toho, jak jsou ty členské země velké, jak jsou ty ekonomiky velké. Když je budeme prodávat, tak je budeme prodávat taky tak nějak zhruba proporčně. Ale oni si nechali v létě schop... Nebo si schválili prostě nový přístup, který už dneska se skutečně ukazuje, že začínali začali i využívat aktivně. A to sice, že oni začínají u různých zemí uplatňovat různý přístup. Oni prodávají bondy německé, ale zároveň ve stejnou chvíli nakupují bondy italské. A to si myslím, že už je tak, tak flagrantní jaksi nástup toho takzvaného měnového financování, kdy centrální banka vlastně zasahuje do, do schopnosti jednotlivých zemí se financovat jaksi v konfliktu s tím, jak ta země hospodaří dlouhodobě, jako má pověst a tak dál, že je to teda za prvé problém, jako bych celkově, ale co se týče té podobnosti, tak je to prostě tak, že oni teprve teď, ve chvíli, kdy tohle si si schválili, to znamená, že oni jsou schopni ty Italii, případně další podobné země, tak jako trochu odslonit od, od, důsledků toho zvyšování úrokových sazeb, tak teprve v tu chvíli mohli s tím začít a teď teda veselé zvyšují, protože oni vědí, že ty nejcitlivější části eurozóny, kvůli kterým tam byla velká obava z toho, tak jsou vlastně kryty tou druhou rukou, tou, tou dluhopisovou rukou, která prostě drží tak trochu jako v bavlnce a kryje před tím nejhorším dopadem těch zvýšených úrokových sazeb. Já si dovolím teď položit samozřejmě několik dotazů, které přichází prostřednictvím aplikace Slido. Moc krát děkujeme, jejich jich opravdu hodně, je celá řada, tak abychom je nezanedbali. Jedna část te, těch otázek míří právě k tomu, co jsme zmiňovali, tedy nabídkové šoky a jejich vliv na současnou výši inflace. Dá se, tazatel se ptá, jestli se dá říci, za jakou část té současné inflace může rozvolněná fiskální politika z doby covidu nebo možná i celosvětově dlouhodobě holubičí politika centrálních bank, která z aktiv vyboptnala do spotřebního koše. Pánové, nevím, na někoho z vás, možná pane Čapku, dá se to určit? A, tak určit se to asi úplně nedá. Ty hlavní faktory, které v té inflaci jsou, jak jsme vlastně slyšeli v té prezentaci, jsou nějaké ty nákladové, které zejména jdou z ze strany těch energií, tak tam asi fiskální politika nebo nějaká případná nezodpovědnost nebude hrát roli. Pak tam máme nějaké poptávkové tlaky, které mohou být někde na úrovni řekněme třetiny o poloviny té inflace. A tam určitě bude vliv toho covidu, protože tam jsou ty naspořené úspory z covidového období, ale zase na trámec toho covidu a na trámec toho uzavírání té ekonomiky, kde bychom tam přímo dohledali ten vliv té fiskální politiky, taky bych, bych si nebyl úplně jistý na no v té domácí poptávce pane Skořepo tam se to dá určit protože to se často říkalo že nezodpovědná vláda která příliš rozhazovala samozřejmě v důsledku toho že se snažila podpořit ekonomiku a podpořit domácnosti v době kdy prostě byly covidem postižené, hlavně postižené podniky, které musely zavřít při těch prvních covidových vlnách. Tam to asi bylo na místě, ale za to se schovala i celá řada jiných opatření, které s covidem přímo nesouvisely, což konstatoval třeba i nejvyšší kontrolní úřad, když podrobil auditu ty veškeré výdaje. To má, to hrálo svoji roli v tom, kde současně jsme. Tak určitě to hráli. Kvantifikace té role podle mě je hodně složitá, neřekuji nemožná, protože samozřejmě se to míchá se spoustou jiných věcí, včetně toho, že ta fiskální podpora, řekněme, byla strukturálně nevyrovnaná. Pokud si vezmeme tu úplně největší dardu, což bylo snížení zdanění fyzických osob od ledna 21, tak to vlastně prospělo nejvíc těm nejbohatším čistě jakoby z těch procentuálních důvodů. A to si myslím, že třeba je vidět na růstu cen nemovitostí, který u nás byl v rámci celé Evropské unie rekordní až do druhého kvartálu letošního, kdy nás teda předběhli Estonci, ale ta soutěž teda se odehrává na úrovni přes 20 což, což je závratné číslo samozřejmě u nemovitostí. Takže tam si myslím, že to je vidět, že prostě ti bohatí se cítili ještě bohatší a už nevěděli, co s penězi a, v, jak si v tom prostředí do nedávna nízkých výnosů a úrokových sazeb jedna z mála destinací, kde viděli možnost si vydělat, jak tak nebo udržet aspoň hodnotu těch, těch peněz a nemovitostí. Takže tam to určitě si myslím je vidět, ale jinak teda popravdě řečeno, nevím, jak mi kolego, ale já se trošku obávám vystřelit takhle od boku nějaké konkrétní číslo, mm. ale ten dopad jednoznačně tam je. Otázka zní taky samozřejmě, jaký bude do budoucna. My jsme tady třeba myslím, zatím tady nepadlo slovo Kurzarbeit, které přichází v úvahu možná v nejbližších měsících, jak měli by, jak o tom Petr mluvil, že vlastně firmy se dostanou do potíží, ale než se do nich dostanou, tak možná těm lidem začnou přidávat. Tak je otázka, do jaké míry tahle ta naše vláda bude ochotná se znova zase jak si zapojit do tohohle procesu a vlastně oběma stranám tu situaci trochu uh, ulehčit, uh, takže tam možná přijde ještě další vlna nějaké takovéhle podpory. Hmm. Teď možná i pohled podnikatelů, protože vy jste samozřejmě byli sužováni tou situací kolem covidu. Nevím, nakolik to přesně dopadlo třeba na vaši firmu, jestli jste museli tehdy sáhnout k propouštění, zastavit třeba výrobu, nebo jste měli méně zakázek. Tak to možná pro začátek, jenom vlastně v jaké situaci jste se nacházeli po covidu v tom mezidobí, než udeřila zase ta současná ekonomická krize, hlavně ta energetická krize a na vás bez pochyby dopadají i ty vysoké úroky. Takže předpokládám, že to mezi dobí bylo poměrně krátké. V jakém stavu vlastně jste tady do něj vstupovali? Tam vlastně z našeho pohledu naštěstí u nás v naší společnosti COVID neměl takový dopad, jako na mnoho dalších, dalších společností. Ale potom vlastně ta očekávání, které třeba tady Jste hovořil o tom, že společnosti se dostanou do těžší situace v budoucnu, ale to očekávání zaměstnanců je, je poměrně velké, na nějaké dorovnávání inflace. Tak si myslím, že hodně záleží na tom, jakým způsobem se k tomu společnosti dokážou postavit a jakým způsobem budou rozumné a budou schopné komunikovat o tom, co je trvale udržitelné pro ty společnosti, abychom zároveň zohlednili růst nákladů pro všechny z nás, pro. pro naše zaměstnance a zároveň ale zajistili to, aby ty společnosti jim zůstaly konkurenceschopné a byly schopné prostě vydržet na tom trhu dlouhodobě. A to je, si myslím. Ten nejdůležitější faktor. A z pohledu toho očekávání právě proto důležité tyhle, ty, tyhle ty diskuze, abychom viděli, že je možná někdy potřeba chvíli e, přečkat to období a věřit v to, že se to zlomí a že prostě potom budeme pokračovat dál. No, když jste zmínil ty tlaky, které samozřejmě přicházejí od vašich zaměstnanců, že chtějí nějakým způsobem dorovnat e, ty mzdy té současné inflaci, to je právě jedna z těch velkých obav České národní banky, že se rozjedeme z dově inflační spirála. My jsme slyšeli pana guvernéra, že se podařilo z kolektivních smluv odstranit inflační doložku a že mzdy v příštím roce v České národní bance porostou ani ne o 5%. Jak se vám daří v těch vyjednáváních? To se hrozně těžko komentuje, protože ta vyjednávání ještě ještě probíhají. My neznáme ta čísla, třeba, jak my konkrétně budeme reagovat na, na inflaci, takže to je něco, o čem v současné době uvažujeme, mluvíme o tom, a budeme to vlastně našim zaměstnancům komunikovat v průběhu následujících týdnů. Já si myslím, že je hrozně důležité vidět ten, ten příklad toho, jakým způsobem třeba to dělá Česká národní banka, a proč není nic horšího z mého pohledu, než když některé společnosti anebo státní, státní uh, úřady zvyšují mzdy a vyvolávají potom to očekávání, zvyšují mzdy více, než, než by bylo zdrávo, a potom vyvolávají to očekávání, které není úplně reálné, anebo naopak může být vlastně. Mm, Dlouhodobě špatné, protože to ty, ty společnosti e, neunesou z pohledu všech ostatních nákladů, které na nás na nás jdou, ať už energií, tak i materiálových vstupů a všeho ostatního. Hmm. No, a jak. Vy jste chtěl něco doplnit, to, pane Skořice? Já po... možná si, do, já se dopustím takové jako spekulace trošku obecnější, která e, zkusí navrhnout odpověď na otázku, jak vysoký bude ten mzdový tlak, a zároveň zkusí nabídnout jedno vysvětlení, proč je inflace tak vysoká v Česku. Na mě to trošku působí dojmem. Že v Česku, ještě tak jako ta populace se nenaučila tak trošku žít té tržní společnosti. Jo. Já to mám k tomu dvě zkušenosti osobní. Jedna, když jsem chodíval, v, řekněme loni po horách, tak jsem viděl opakovaně to, jak lidé přicházejí na ty chalupy. Tam vidějí, že ten smažený síl už nestojí prostě 130, ale 180. Čili to očekávání, o které se všichni tak strašně opíráme, bylo 130, dobře, možná 150. Ale ty lidé ve chvilku, kdy vidí ty 180, řeknou, No jo, no tak asi, asi to tak je, tak to budeme muset zaplatit, jo? A nejsou zvyklí prostě, nejsou zvyklí s tím bojovat. Tím, že prostě řeknou, no tak já si to tady prostě nekoupím. Tak já budu mít hlad, nebo si vám svačinu, nebo se ráno nejdřív podívám na internet, kolik to tam stojí, pokud samozřejmě teda to menu je na internetu. my si to tak jako necháme na sebe spadnout, jo. Takže to si myslím, že u mnohých z nás potom vede k tomu, že prostě utrácíme a utrácíme za ty nové ceny. Bez ohledu, že to je v rozporu s našimi očekáváními, ta cenová úroveň, tak prostě my ty peníze nakonec za to dáme. A trvá to tak dlouho, až najednou nám teda dojdou úplně ty peníze v tom rozpočtu a pak tam může být nějaký zlom. Najednou, že zjistíme, aha, sakryš, my už prostě nemáme ani na to základní, což je určitá nelinárita, se kterou se bojím, prostě ty makromodely nepočítají. Takže ono to může dlouho vypadat dobře, dobře, dobře a pak najednou začnou ty domácnosti padat jakoby v té spotřebě velmi rychle a ta situace se může rychle zlomit. A podobná taková situace se týká pohoných hmot, to si jistě všichni pamatujete, že v březnu, jakmile přišla válka, jakmile zdražila ropa a podobně, tak najednou vyskočily ceny pohoných hmot na pumpách a spousta z nás místo, abychom si řekli, no to ne, to já nebudu tohle platit, to je moc, to, to si přirazili zbytečně moc pumpaři, já prostě tím ten hluku jezdit nebudu. Nebo budu víc hledat po kraji, budu nějak pátrat, budu se ptát o svého okolí, jestli někde to není levnější, budu jezdit míň a podobně. A místo toho spousta z nás prostě jezdila dál úplně stejně a místo toho volala po, po státu, po někom, někdo to řešte, běžte na tu pumpu a zakažte jim to prostě, snižte ty, ty ceny, protože tohle je skandál. Takže na mě to trošku působí, říkáme, je to prostá spekulace, možná to vidíte úplně jinak, ale na mě to působí že se musíme my všichni v těch svých rolích různých v ekonomice trošku jako naučit to, že tržní ekonomika je tak trošku neustálý boj a zejména v tuhle tu chvíli, kdy se věci prudce změnily, kdy všecko jako se do, vykloubilo trochu, dostalo z rovnováhy, tak teď je přesně ten moment, kdy všichni si musíme uvědomit, že máme nějaké rozpočty, nějaké možnosti a musíme trošku tu svou finanční pevnost chránit a, a s tím světem kolem se bojovat a nenechat to tak jako projít. Tak co se rád dělat, tak to taky je. E, tak. To je vždycky bolestivé snížit si životní úroveň, samozřejmě, a velmi těžko se s tím společnost směřuje. A hlavně to je politicky velmi těžko průchodné, mm -hmm. takže to si tady můžeme říct na debatě odborníků, ale pak ta realita samozřejmě vypadá tak, jak vypadá. Pane Čapku, byste chtěl taky na to nějak jo, reagovat? Mně se, se to líbilo, že to byl vlastně, to co jsme slyšeli, byl, mně připadá příběh té současné poptávkové inflace který jako je ještě zkomplikovaný tím, že právě ti lidé nebo spousta domácností má ještě úspory z toho covidového období. Takže já bych normálně řekl, jak jste říkal, že ti lidé vlastně přijmou nějakou cenu, která je mimo jejich inflační očekávání, tak to se může stát ve chvíli, kdy máte ty úspory, možná by se to tak mohlo stát, ve chvíli, kdy ty úspory právě dojdou, tak já už bych řekl, že vlastně není to naopak přijímutí vyšších inflačních očekávání. Není už to, to že vlastně Provedete tu transakci, že koupíte za vyšší cenu, neznamená to, že řeknete, OK, tak já přijímám tuhle cenu, to znamená, to je ta cenová hladina, kterou očekávám, a to už zase může být právě ten dodatečný problém, jak jsem tady na začátku uvedl, i pro tu, uh, pro tu monetární politiku, protože to už může začít hýbat těmi inflačními očekáváními ze strany těch domácností. Je to tak, ale v tom případě bych čekal, že ta reakce bude podobná i právě na straně mest. To jsem nedořekl možná uh -huh. úplně. A ti lidé budou teda daleko víc bojovat za to, aby na to měli, na ty zvýšené ceny na té výdajové straně, že prostě půjdou do ulic uvidíme demonstrace o tisících a desetitisících hlav. <těk> ta demonstrace pana Středuly prostě přilákala pár tisíc lidí, která si myslím byla jako nejblíž nějaké stáv, nebo tak, ne stávce, ale, ale, snaze o to, jak si ukázat, že máme málo peněz, málo bereme a tak dále. Takže tam si myslím, že je taky taková ta naše určitá zatím ještě neúplně vyvinutá schopnost prostě bojovat za sebe a a trošku přitlačit na tu druhou stranu, aby teda, což teda v tuhle tu chvíli nám možná by se dalo říct prospívá z hlediska stability ekonomiky. Jo? Kdybychom to uměli, jako to umí francouzi, že prostě půl roku tráví e, na stav ve stávkách, tak ano, české mzdy možná v tuhle chvíli už rostou 10-15%, ale to by asi bylo hodně špatně, takže e, jak si má Nebudem to své plusy bývat. a mínusy. <laughs> Když byla řeč o těch inflačních očekáváních, pane Králi, je pravda, že i já jsem jako laicky měla pocit, že v té společnosti prostě ta tendence k tomu, že všechno je drahé a že to tak nějak jako akceptujeme, je. Byť se lidi zlobí, byť se jim to nelíbí, tak tohle se prostě reálně v té společnosti podle mě dost odehrává. A kolik je tohle pro vás si zdviženým prstem? Jak v tomhle může Česká národní banka? Ale možná potažmo i vláda vlastně zasáhnout a nějakým způsobem zasáhnout i proti tomu enormnímu růstu těch ziskových marží, protože to vidíme, že se děje. Vidíme, že řada firm se snaží nepředpokládám, že vaše pane Nešleho, omlouvám se, že to tady tak zmiňuji, ale uh, že Srdafirm se snaží se na tom přiživit samozřejmě. Pokud jim vstupy rostou samozřejmě všem, ale v každém odvětví rostou jiným způsobem a ty firmy prostě tím, že ví, že inflační očekávání ve společnosti jsou výš, tak se snaží logicky na tom prostě zbohatnout. Dá se to muhle nějak čelit? Tak ono všechno je v zásadě jako logické, když to o tom takhle mluvíte, ale já bych tady jako hodně silně uh, plédoval za rozlišování toho, jaká je vnímaná, respektive krátkodobě očekávaná inflace, a ta prostě nemůže být jiná než vysoká. Prostě ty domácnosti v tom žijí a vidí prostě 15-20% zdražování velkých částí spotřebního koše, tak uh, toho se zaprvé bojí a samozřejmě čekají, že to nezmizí ze dne na den. Takže očekávání v horizontu jednoho roku jsou zvýšená napříč celou ekonomikou a i naše vlastní prognóza očekává, že za rok budeme někde kolem desítky, což není prostě úplně cenová stabilita. Důležité ale je ptát se, co si domácnosti, firmy, podnikatele, stát myslí o tom, že bude inflační tempo za horizontem toho, kam momentálně vidíme. A to je období, o kterém toho nikdo moc neví, kde, jak, jak si předpoklady uh, spíše dominují nad, nad, nad prognózami. A centrální banka bude spokojená tehdy, když si většina populace firmního sektoru řekne, za tři roky nevím, co bude s ekonomikou, nevím, co bude s, s Čínou, co bude s Německem, co bude s Plynem, ale myslím si, že centrální banka odehraje svoji roli a inflace bude někde blízko 2%. Protože jí prostě věřím, mám důvěru v měnovou politiku, v, jej, v, jej, v, jej, v ní mám kredibilitu inflačního cíle. A pokud tohleto přesvědčení v našich hlavách zůstane pevně usazeno, tak ta centrální banka má vyhráno. Protože prostě pak to znamená, že v horizontu tří let nebude nic fundamentálního bránit postupnému poklesu inflace k cíli. V momentě, kdybychom zjistili, že se inflační eh, přemýšlení lidí. Změnilo v tom smyslu, nevím, co bude za tři roky, ale myslím si, že inflace už nebude nikdy tak nízká, jako byla, protože vláda bude dál utrácet, centrální banka neudělá svůj job, respektive neudělají ho centrální banky nikde ve světě, protože se budou bát negativních reakcí. Tak v takovém případě máme velký problém, jako my, jako hospodářsko-politické autority, protože ukotvit něco, co se mezi tím rozkotvilo, je velice náročné, velice sociálně, ekonomicky bolestivé a víceméně se pak dostáváme do světa 70. let, kdy jenom dlouhá, vleklá, hluboká recese s mnoha socioekonomickými negativními důsledky vedla po mnoha letech k dosažení cenové stability. Takže je lepší vždycky těmto věcem předcházet, uklidňovat, ale současně demonstrovat připravenost jednat a vedle, vedle slov používat i ty činy, což Česká národní banka teda dosud dělala, řekl bych, od toho lenského roku, jak Michal správně řekl, poměrně předledícím a razantním způsobem. A v takovém prostředí je pravděpodobnost eskalace toho inflačního problému dál relativně malá, protože platí to, že všechny šoky mají tendenci odeznít, my se dostaneme do světa, kde budou zase fungovat globální výrobní řetězce, ty ceny plynu, elektřiny na těch světových burzách... Možná nebudou už tak nízké, jako byly před válkou a před energetickou krizí, ale nebudou dál růst. Stejně tak nebudou dál růst o těmi obrovskými tempy potravinářské komodity. Takže všechno má nakročeno k tomu, aby se vrátilo někam k nulovým nebo k blízkosti jako stabilních, stabilních hodnot. Pokud si to sami neskazíme našim vlastním. Očekáváním o tom, kde bychom měli vidět náš mzdový, cenový růst a podobně, což je potom samozřejmě otázka, která hodně souvisí s komunikací, s kredibilitou a pochopitelně tam ta otevřenost těch hospodářsko-politických autorit směrem k veřejnosti ve smyslu demonstrování nějaké kredibilní konsolidační strategie na straně. Jedné u fiskální politiky, demonstrování nějaké připravenosti používat uh, měnové nástroje, bude-li potřeba v míře, která bude dostatečná, tak je tím prvkem, který skutečně pomáhá to ukotvovat. A myslím si, že česká veřejnost v tomhle tomu ohledu je poměrně dobře, nebo velice jako silně citlivá na uh, konstruktivní hospodářskou politické kroky. Uh, pane Skořepo, on teď pan král hodně mluvil o inflačním cíli dvouprocentním České národní banky. No se občas objevuje informace, proč ho tak strašně Česká národní banka střeží. Co by se stalo teď, pokud by se Česká národní banka rozhodla, že inflaci nebude cílovat na dvou, ale třeba na třech procentech? Co by to způsobilo v ekonomice? Čili se ptáte spíš na to číslo. Prostě jakýkoliv posun směrem k vyššímu inflačnímu cíli, než je teď. Dvoukocný. No tak pokud by šlo o posun z dvojky na trojku, tak by se asi nestalo skoro nic, řekl bych. Protože ta debata je velmi složitá a zajímavá a posouvá se v čase, tak jak sbírá ta centrální bank, to centrální si sbírá zkušenosti empiricky během posledních desetiletí, tak, tak se trošku posouvá. Řekl bych, že se posunula kdysi dávno. mnozí z vás, co studují ekonomii, tak jste asi. Si už o to zavadili, byly doby, kdy ekonomická obec tvrdila, že nejlepší je nula, případně dokonce lehce záporná inflace, z různých důvodů. Tam už si myslím, že už nejsme, aspoň teda naprostá většina toho oboru je prostě úplně někde jinde. Skoro všechny civilizované země mají dvojku, tuhle tamhle najdete někoho s dvou a půlkou nebo s trojkou. Uh, což bych zase znova interpretoval tak, že v podstatě je to skoro jedno, jestli nebo dvojka nebo trojka. Hmm. Trošku je tam otázka toho signálu, který ta banka tím vyšle, když řekne, tak místo dvojky teďka trojku, může to vzbudit dotazy, jako a, co je špatného na dvojce a není to náhodou tak, že tu dvojku už nezvládnete hmm. a, a, tak dál. Čili to by bylo dobře tam případně ošetřit, aby to bylo správně vysvětleno, proč se to dělá a tak dál. Ale jinak, pokud se bavíme, řekl bych do čtyřky, řekněme, není to tak dávno, co experti Mezinárodního měnového fondu navrhovali jít na čtyřku pro ty nejrozvinutější země. Jo? Takže dokud, dokud se bavíme v tomhle intervalu 2 čtyři, tak si myslím, že je to v podstatě jedno. Možná ještě e, dotaz, který se týká nakládání s, devizemi, s devizami. A protože v letech 2013 až 2017 Česká národní banka ve snaze oslabit korunu a podpořit ekonomický růst výrazně devizově intervenovala. Teď máme vysoké devizové rezervy, byť jsou teď o něco nižší než třeba v dubnu letošního roku. Dívala jsem se, tam došlo k odprodeji devizových rezerv v nějakých řádech několika desítek miliard. Pane králi, jak v tuhle chvíli může Česká národní banka Pomoci ekonomice právě, ať už prodejem anebo odkupem devizových rezerv. Je teď pro nás v, nějakým, v nějakém horizontu krátkodobém výhoda, že jich máme tolik, nebo naopak nevýhoda? Výhoda to určitě je. Vznikly jako důsledek kurzového závazku, ale nejenom. Samozřejmě, devizové rezervy vlastně budovala Centrální banka i v obdobích privatizace státního majetku a velkého přílivu zahraničního kapitálu ještě v rámci pevného měnového kurzu v 90. letech, takže i členové bankovní rady, někteří se poslední dobou vyjadřují tak, že je dobře, že vlastně devizových rezerv máme dostatek a kredibilita, kterou to České národní bance dává, slízka její přítomnosti na devizovém trhu je, vysoká a z toho důvodu Česká národní banka nemá problém dál komunikovat to, že bude bránit nadměrným výkyvům kurzu koruny. A trh to tomu rozumí a bere to. Pánové, z vašeho pohledu, je to pro nás teď výhoda? Tehdy to bylo kritizováno ze strany celé řady lidí a ekonomů, že Česká národní banka tak masivně nakupovala devizi, jak v eurech, tak v dolarech. Teď je to spíše výhoda? Tak teď, pokud bychom chtěli bojovat s nějakou importovanou inflací, tak to může být výhoda, protože můžeme intervenovat proti oslabování koruny. Uh, jaký vliv tady tohle to bude mít kvantitativně třeba ve srovnání s používáním standardních nástrojů monetární politiky, takže kdyby uh, třeba bylo, uh, došla Třeba bankovní rada k nějakému závěru, že je potřeba ještě o něco více bojovat s tou inflací, tak do jaké míry je vhodné dělat intervence, nebo do jaké míry je třeba vhodné zvýšit úrokové sazby. To by asi byla nějaká složitější kvantitativní debata. Ale ve chvíli, kdybychom řekli právě tento krok, pojďme vlastně v tom korunovém vyjádření snižovat tu importovanou inflaci, tak se může, může se intervenovat a může se tímto způsobem ta, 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 část té importované inflace snižovat a k tomu samozřejmě se ty devizové rezervy můžou hodit. No a ještě možná, protože ta debata se blíží ke konci, tak já bych ještě ráda, možná poslední otázku na pana Nešlehu, nastínili jsme to tady, že pro podniky teď ta situace a, z úvěry není úplně jednoduchá, protože se samozřejmě také půjčují hmm. za více peněz, vysoké úrokové sazby samozřejmě dopadají i na vás. Zhoršil se tím nějakým způsobem váš přístup k penězům? Vnímáte, ho? Vnímáte to, že to je horší? Já si myslím, že pro řadu firm v České republice je to složitější, ale to není to jenom o těch úrokových sazbách, je to o tom mixu vlastně těch, těch nákladů celkových. Jsme tady Zmiňovali jsme tady mzdy, zmiňovali jsme tady energie, zmiňovali jsme tady vstupní náklady na materiál. Náklady na úroky, je to prostě pro, je, to, je to mix mix všeho a samozřejmě pro ty společnosti je to, je to složité. Jak možná ještě chtěl zareagovat na ty, na ty marže a, a na otázku Francie a toho, jak bychom měli, měli bojovat. Já si myslím, že jsme v tržní ekonomice a samozřejmě je přirozené, že ty společnosti, pokud, pokud mohou, tak využívají ten trh. A právě proto souhlasím s tím, že bychom se všichni měli chovat tak, abychom se v tom trhu mohli naučit, naučit žít a pohybovat se. Kde já osobně vnímám problémy v tom, kde se to týká energií, pohonných mod, protože na to se reaguje těžko, nás, námi jako, jako jednotlivci, ale zároveň si myslím, že potřeba si uvědomit, že jsme v České republice a že musíme zůstat tržní nejenom v rámci nebo konkurenceschopní nebo v rámci České republiky, ale v rámci toho většího prostoru. A potom, kdybychom se chovali jako ve Francii, tak by to asi nebylo úplně dobře, protože z mého pohledu, protože bychom ztratili tu konkurenceschopnost i té zaměstnanosti pro okolní svět, který si myslím je pro nás dost důležitý. Tak pánové, já vám moc děkuji za tuhle debatu a za to, že jste všichni dorazili za to, že jste diskutovali. Vám děkuji za to, že jste pokládali dotazy. Já jsem se snažila je tady v mezičase vždycky aspoň nějakým způsobem sloučit dohromady, aby se dostalo na co nejvíce z nich. A moc krát díky, pane králi, pane Nešleho, pane Čapku i pane Skořepo. Moc krát díky, že jste tady byli. Pane guvernére, vám také moc děkujeme, že jste tady byl, že jste byl součástí toho prvního panelu. No a loučíme se tak zhruba na půl hodiny. A sejdeme se tady ve čtvrt na dvanáct. Ve čtvrt na se tady sejdeme po krátké přestávce na kávu a budeme se věnovat investování v tom druhém panelu s dalšími hosty. Zatím vám moc děkuji. Tak vás ještě jednou vítám na diskuzním fóru České národní banky, které pořádá ve spolupráci s ekonomicko-správní fakultou Masarykovy univerzity. Díky, že jste i na druhý panel dolazili, tak v hojném počtu. Jenom připomenu i to, co jsem říkala v samotném úvodu, že pokud nemáte možnost se účastnit, tak je stále k dispozici stream na stránkách České národní banky jak v českém, tak v anglickém jazyce. A ještě vám taky na úvod toho druhého panelu připomenu, že nemáte možnost spolu utvářet tu naši debatu, která se teď dominantně bude věnovat investování v těch složitých ekonomických časech prostřednictvím pokládání svých dotazů a námětů k diskuzi přes aplikaci Slido. Přihlašovací údaje vidíte tady za mnou, takže směle do toho. Dovolte mi zahájit ten úvodní nebo tu úvodní část toho panelu takovou větou, kterou teď možná slýcháme ve veřejném prostoru často, ať už od různých finančních poradců, anebo i od různých institucí často pochybného charakteru, kteří se samozřejmě snaží využít té složité situace. Často ten hovor začíná něco v duchu, určitě byste chtěl, chtěla porazit inflaci, tak pro vás mám nabídku výhodného, garantovaného a bezpečného produktu. Takže my se pokusíme vnést v rámci tohoto panelu trošku světlo do toho, co co vlastně může nebo nemůže Česká národní banka garantovat, jestli vůbec něco takového na trhu existuje, kde končí dohled České národní banky, jaké subjekty vlastně podléhají tomu dohledu České národní banky a jakou má ten dohled podobu, kam až může vlastně ten dohled zajít. Řekneme si, co to je prospekt, a upozorníme na některé Produkty, které se objevují teď na trhu a nabízí výborné zhodnocení, na první pohled výborné zhodnocení, ale pak se velmi často dozvídáme, že lidé přišli o veškeré peníze, které do toho investovali. No a možná i důležitá věc, může vůbec Česká národní banka nějakým způsobem garantovat výnos jakéhokoliv investičního produktu? Eh, diskutovat v tom panelu eh, přišli eh, Ladislav Kročák, ředitel sekce. A dohledu nad finančním trhem 2 z České národní banky. Děkuji vám. Dobrý a já si musím spravit mikrofon, tak se vám omlouvám, protože někam odešel. to vyřešíme za chvíli. To vyřešíme. Můžu si vzít hendku? Nemůžu, protože ji nemám. Už, už to dej. Děkuju. Děkuju. Tak, bez vás pak mi dovolte přivítat zde taky Janu Brodany, výkonnou ředitelku Asociace pro kapitálový trh České republiky. Dobrý den. Dobrý den. A Michalu Moravcovou, odbornou asistentku z katedry financí ekonomicko-správní fakulty Masarykovy univerzity. Moc vás všechny vítám, díky, že jste dorazili. No a poprosím o úvodní prezentaci a úvodní slovo a otevření celého toho panelu pana Kročáka. Já děkuji, děkuji za slovo a přeji dobré odpoledne také ode mne, dámy a pánové. Já bych si dovolil trošku sestoupit z toho makrosvěta, kterému jsme se věnovali v té první části a podívat se spíš na, ten, na, na ty mikrozáležitosti nebo ten, ten mikrosvět. Ta prezentace nebo to téma navazuje možná jen zdánlivě na to první téma, ale jak už zde zaznělo, řada domácností se snaží v současné době tu inflaci porazit a snaží se k tomu využít nejrůznější nástroje. Jedním z nich jsou nástroje kapitálového trhu, což je určitě zajímavá příležitost, nicméně skýtá také celou, celou, řadu rizik a některá bych si zde dovolil představit. Jen možná na úvod stručné představení kapitálového trhu v České republice. Vidíte, že ten strom těch subjektů, co se týče druhu i počtu, je poměrně košatý a to zde nemáme ještě uvedeno více než 2000 fondů zahraničních, které jsou zde oficiálně nabízeny a téměř 600 obchodníků s cenými papíry zahraničních, kteří mají tzv. notifikaci, to znamená, že jsou zapsány na příslušných listech České národní banky a mohou zde poskytovat přeshraničně své služby. Když se podíváme na tu strukturu kapitálového trhu, já jsem z ní vypreparoval tu distribuční část, která je nejpočetnější a když se podíváme na ty subjekty, tak jak si je dělíme, to znamená obchodníky s cenými papíry a investiční fondy, případně investiční společnosti, tak vidíme, že ten vývoj v počtu investičních, pardon, obchodníků s cenými papíry je dlouhodobě relativně stabilní, i ta vnitřní struktura těch typů, těch společností je ve své podstatě neměná, nebo tam dochází jen k malým pohybům daleko dynamičtější pak je vývoj ve fondech kolektivního investování vůbec investičních fondech jako takových a největší dynamiku především v posledních letech zaznamenáváme u fondů kvalifikovaných investorů, to znamená investoři, kteří mohou investovat, tuším, 125 tisíc euro, ekvivalent někde kolem 3 milionů korun za určitých podmínek, ale ta hranice může být snížena až na milion korun. Takže tyto fondy zaznamenávají největší boom, největší nárůst v poslední době, jsou nejvíce atraktivní, je to také dáno možnostmi které jsou těmto fondům dány i legislativou, kdy ta legislativa je daleko rozvolněnější. Na druhou stranu to samozřejmě sebou nese i tu skutečnost, že uh, ta ochrana těch kvalifikovaných investorů uh, je uh, nižší. Tak pak, když se podíváme na vývoj objemu zákaznického majetku nebo aktiv ve fondech, tak zase zde vidíme tu dynamiku hlavně u fondů a zase taže na těmi fondy kvalifikovaných investorů. Nicméně vidíme, že tam jsme se ještě nedotkli ani jednoho bilionu. Na druhou stranu u obchodníci s cenými papíry zpravují zákaznický majetek už nad 6 bilionů, což je na naši ekonomiku si myslím poměrně zajímavé číslo. Na druhou stranu vidíme tam určitou korekci za poslední, za poslední rok, ale to je dána vývojem na trhu, takže nic zatím dramatického. Takže se dá říct, že kapitálovému trhu se v České republice daří, utěšeně roste. Roste také počet klientů, což je určitě velmi dobře. Jen za posledních 12 měsíců jsme zaznamenali nárůst, který nám reportují námi dohlížené subjekty, skoro milion klientů, což na desetimilionovou populaci je obrovské číslo. Samozřejmě je třeba si tam představit nějaký overlap, protože jsou klienti, kteří využívají služeb několika subjektů, takže se nám tam v té statistice objevují, objevují několikrát. Takže se dá říci, že české domácnosti přicházejí na chuť investování, což je samozřejmě dobře a pro kapitálový trh určitě, určitě, správně. V rámci uvažování o nějakém, řekněme, produktovém mixu z pohledu zhodnocení investit, případně zajištění na stáří, I když chápu, když se tady tak rozhlédnu, že to asi není momentálně vaše téma. Na druhou stranu, třeba připravovaný, připravovaná, připravovaný fond dlouhodobých investic, tuším, že se to bude jmenovat, jo, tak tam možná najdete, najdete i zajímavá řešení pro vaši věkovou kategorii, ale to je hudba nějaké, doufujeme, že blízké budoucnosti. S jakými, řekněme, produkty se může běžný retailový investor na trhu nejčastěji setkat, tak samozřejmě jsou to ty cené papíry kolektivního investování, dluhopisy, akcie, v menší míře už potom deriváty, možná pro spoustu retailových klientů doufejme, že v menší míře deriváty, hlavně co se týče třeba těch CFD produktů, ty, které tady za chvíli, za chvíli zmíním, ty jsou skutečně vysoce, vysoce rizikové a uh, klienti kteří do nich nastoupili, tak velmi často, tak jak už tady zaznělo, přišli mnohdy o své celoživotní úspory. Takže když se podíváme na příklady nejčastějších rizik nebo problémů, se kterými se jako dohled potýkáme, a hlavně se s nimi potýká trh, tak jsem si dovolil je vylistovat zde. Není to prosím taxativní výčet, je to skutečně to, co momentálně je tím největším, největším strašákem. Když začnu u právě těch rozdílových smluv CFD, Contract for Difference, je možná důležité si říct, že žádný subjekt s českou licencí, respektive s licencí České národní banky, nenabízí v současné době k dnešnímu dni produkty tohoto typu. Jsou zde všechny nabízeny přeshraničně. Velká část těch subjektů, kteří je zde nabízejí, mají licenci vydanou kyperským orgánem dohledu, ale máme zde i jednu velmi aktivní firmu s německou, s německou licencí. <kly> Pardon, ty produkty jsou z mého pohledu naprosto nevhodné pro běžného klienta. Z mého pohledu je to gambling. Ten klient nenabývá to podkladové aktivum a tím že být nějaký, já nevím, měnový pár, komodita, akciový index, ale spekuluje de facto na cenu nebo pohyb té ceny toho aktiva. Což si celá řada klientů neuvědomuje, takže tady není možnost si ten produkt takzvaně vysedět. No, když se ta cena pohybuje negativním směrem, tak není možné si počkat na nějakou korekci. Stejně tak je tam velmi často používána takzvaná páka, to znamená, jinými slovy, ty lidé mohou přicházet o ty peníze poměrně velkou dynamikou, velkou rychlostí. My jsme jako Česká národní banka v roce 2019 vydali takzvanou produktovou intervenci, to jsme omezili některé parametry, které mohou tyto produkty nabízené zákazníkům mít. Jedna z nich je omezení velikosti páky, druhá, Druhá věc, kterou jsme si mysleli, možná trochu naivně, že bude dostatečně varovat ty investory, tak je informace, povinná informace u té, u té, prezentace, jaký procentuální podíl klientů je ve ztrátě. A ty procenta se pohybují někde okolo 80%. A když potom máme rozhovory s některými klienty, kteří skutečně přišli o stovky tisíc, někteří dokonce o miliony, tak oni přiznají, že viděli tu informaci a přesto je to nevystrašilo. Takže teď přemýšlíme, co jiného tam ještě napsat. Jak máte na cigaretách ten nápis, jako a lidé stejně kouří, tak bohužel jsme zjistili, že některé mechanismy fungují i tady. Dalším příkladem potom jsou korporátní dluhopisy, velmi medializovaná záležitost, tak se jich budu věnovat jen možná okrajově. Ale jak tady paní moderátorka zmínila, možná se zastavit to, co znamená schválený prospekt. Velmi často jsme využíváni marketingově, ukazuje se, že Čenebel je velmi kvalitní marketingovou značkou, schválila byl je to garantováno, nekupte to. To, že Čenebel schvaluje prospekt, znamená pouze a jedině to, že ten dokument obsahuje formální náležitosti, které ze zákona obsahovat má. My neskoumáme validitu těch informací, neskoumáme kredibilitu té společnosti, její business plán a tak dále. Takže na toto pozor nám se podařilo do poslední novely zákona o dluhopisech dát by tu defaultní větu, která tam musí vždycky zaznít, jaká je role ČNB v rámci toho schvalovacího procesu prospektu. Zatím, co jsme měli možnost vidět, subjekty to dodržují, na druhou stranu bohužel ani to některé investory neodradí. Možná bych se zmínil u toho posledního bodu možnost distribuce regul ne, ne, neregulovanými subjekty. České, české Česká legislativa obsahuje možnost, že emitent, ten, kdo ten dloupis vydává, jej může sám distribuovat, ale nesmí k tomu používat žádnou třetí stranu. Bohužel se tak děje v roli takzvaných typařů, což je další velmi problémová oblast. A řekl bych, že jedna z nejproblematičtějších, nebo nejproblematičtějších které v poslední době, době řešíme, což jsou velmi často lidé, kteří mají Povolení České národní banky k distribuci některých regulovaných produktů, může to být pojištění, investice to mohou být, ale v roli, kdy nabízejí klientům některé investiční produkty, se tváří, že jsou typaři. A typař ve své podstatě může pouze to, a i ta definice nějakým způsobem je na stránkách České národní banky, sdělit pouze investorovi, že existuje nějaký produkt a máte-li o něj zájem, já vám předám kontakt. V momentě, kdy se ten typař pustí do vysvětlování toho produktu, tak za prvé překračuje svoje kompetence a za druhé doporučuji rychle od něj pryč. Bohužel se stává, že často ty typaři jsou lidé, kteří mají to portfolio klientů získané, řekněme, legální činností, prodejem pojištění, hypoték, doplňkového stavního spoření a podobně. Takže ty klienti je znají, oni jim důvěřují, ale oni jim neřeknou, že jim nabízejí ten produkt v roli typaře a že vlastně za nic neručí. Bohužel se stává, že velmi často si ti lidé ty dluhopisy nakoupí, nebo ty, které si nakoupí, tak ty firmy zápětí zbankrotují, ty lidé přichází o peníze. Máme tady příklad firmy, která to doslova vyšperkovala k dokonalosti, že pořádá pro seniory kurzy finanční gramotnosti, a na konci té seance těm lidem natlačí ten dluhopis. Pak samozřejmě ty dluhopisy, dluhopisy v zápětí spadly. Takže vynalézavost těch subjektů je poměrně veliká. Je třeba si na to dávat určitý pozor. Tak dalším nešvarem nebo řekněme nebo dalšími typy subjektů, které nemají v současné době úplně ideální pověst. Jsou takzvaní patnáckáři, to znamená, jsou to takzvané alternativní investiční fondy. Tady vidíte, že atraktivita jejich v posledních letech neuvěřitelně raketově vzrostla. A jsou to subjekty, které nepodléhají vůbec žádnému dohledu České národní banky. Tam jim neschvaluje ani ten v prospekt, tady samozřejmě prospekt není. Oni jsou pouze registrováni. To Česká banka ze zákona povinně vede registr, kam se kdokoliv, kdo splňuje ty základní podmínky, má právnická osoba a nějaké další drobnosti, může zaregistrovat jako správce alternativních fondů podle paragrafu 15 zákona o investičních společnostech, investičních fondech a jednou ročně nám posílá takzvaný report o své činnosti, který obsahuje pouze několik čísel. My ten report nekontrolujeme ani ze zákona nemůžeme a naší úlohou jedinou je Uh, udělat z toho uh, určitý sumář, který na roční bázi posíláme do ESMI, Evropského orgánu dohledu, který sleduje vývoj těchto subjektů. Zase bohužel uh, v případě těchto patnáctkářů se nám velmi často objevují ti tzv. typaři, anebo i subjekty licencované, uh, investiční zprostředkovatele, kteří svým zákazníkům uh, doporučili investice tohoto. tohoto uh, nebo těchto, těchto subjektů. Z těch posledních kau si možná vzpomínáte, myslím, že je o investment, se to jmenovalo, nebo Growing Way, ten legendární, legendární mladý investor. Teď tady máme, myslím, VC International, další společnost. A tam ty, když sečtu třeba tyto tři firmy, jenom tyto tři firmy, tak se jedná o ztráty zhruba 6 miliard, takže to nejsou vůbec jakoby zanedbatelná čísla pro investory. Tak, dalším rizikem je přeshraniční poskytování investičních služeb, teď už jen velmi, velmi ve stručnosti. Zmínil jsem, že máme zhruba 600, 600 obchodníků s cenými papíry, kteří jsou nějakým způsobem notifikováni pro práci nebo pro nabízení svých produktů v České národní bance, nicméně jen malá část z nich tady skutečně poskytuje aktivně ty služby, třetina z nich je, jsou kyperští obchodníci, tam zase i velká část těch, kteří eh, mají kyperskou licenci, působí v České, v České republice, tak eh, nabízejí právě ty produkty typu CFD. Co je možná u, se vrátím zpátky, u toho přeshraničního poskytování služeb, eh, třeba mít na paměti, ono to není nič, proti ničemu, není to nic špatného, ale třeba si uvědomit, že pokud dojde k nějakému sporu, neřeší jej Česká, Česká národní banka. Musíte komunikovat s domácím orgánem dohledu v jeho jazyce, případně v angličtině v lepším případě, a samozřejmě řídí se to právním řádem té země, ze které ten, ten subjekt pochází. Přes určitou harmonizaci poměrně významnou v rámci evropského práva, tak pořád jsou tam nějaké národní diskrece v těch jednotlivých normách které ty subjekty využívají, takže pozor i tady na to. Tak a potom poslední z těch rizik je oblast podílových fondů. No to zní možná trošku divně, podílové fondy jsou obecně vnímány jako nízkoriziková záležitost. Já se k tomu do jisté míry přikláním. Je tam splněna ta podmínka velké diverzifikace, je tam profesionální portfolio management, takže v tomto ohledu naprosto v pořádku. Nicméně, co je tam důležité, je časový horizont. K tomu se ještě za chvilku dostaneme, časovému horizontu. Je třeba si uvědomit, a tady je to na těch, na těch průměrech za ty čtyři, čtyři, skupiny, čtyři skupiny fondů, je vidět ta volatilita třeba u té modré čáry, což jsou akciové fondy. Takže pokud do toho vstupujete s horizontem jednoho, dvou, tří let, pak je dobré se držet spíše konzervativních produktů. Vidíme, že se třeba dobře daří nemovitostním fondům. Na druhou stranu, pokud máte delší časový horizont, je možné zvolit nějakou agresivnější investiční strategii. Jak moc ten fond je rizikový, respektive třeba dynamický, je vidět potom na té sedmibodové škále, která je nějakým způsobem standardizována. Měli byste u každého prospektu toho fondu nebo těch tzv. klíčových informací se tady tu tady to číslo dočíst a vidět, jaké riziko vlastně podstupujete. Tak, co by měl investor zvážit v rámci svých investičních rozhodnutí? Některé věci už jsme tady zmínili. E, možná, možná, bych zmínil, zmínil, i to, že by klient měl určitě rozumět tomu produktu. Prostě, doporučuji, doporučujeme všem, pokud nerozumím tomu mechanismu, jakým způsobem funguje ten produkt, je lepší do něj raději neinvestovat. Stejně tak je třeba si uvědomit, že na kapitálovém trhu není nic garantováno. Pokud vám někdo nabízí investici garantovanou, jak už zde zaznělo paní moderátorky, nic není garantováno. Ani jistina, ani výnos kapitálový trh prostě funguje jiným způsobem, a svým způsobem naštěstí, protože zase samozřejmě jsou tam daleko větší možnosti, ale je třeba si uvědomit ty principy, ty mechanismy fungování, abyste, jak se říká, říká nenaletili. Tak já se možná vrátím k investičnímu horizontu. Slíbil jsem, že o něm více promluvím. Z mého pohledu je to jeden z nejdůležitějších parametrů, který by člověk měl zvažovat. Když se podíváme třeba na německý akciový index DAX za posledních 30 let, tak tady vidíme, vidíme ty poměrně silné korektury. Nicméně ta křivka popularity stále stoupá. A dneska se nacházíme v nějaké fázi, která doufejme, jak tady naznačil i, i pan kolega Král, že dojde k nějaké korekci, tak doufejme, že ten zobáček, který tam vidíme na konci, je tento dobré, ten dobrý signál té korekce a vrácení se k nějakému normálu toho růstu. Nicméně ty zakroužkované body jsem si dovolil tam zvýraznit. Právě tu volatilitu s ohledem na investiční rozhodování a zvažování toho časového horizontu. Pokud do něj nastoupíte v nevhodnou dobu a máte jen limitovaný čas na to, kdy potřebujete vyexitovat z té investice, tak se můžete dočkat nemilých, nemilých překvapení. Tak a pak jsou tam další věci, jako likvidita investičního nástroje, to znamená, když si koupíte například dluhopis, tak je otázka, jestli pro ně existuje sekundární trh, jestli je někde obchodovatelný, kdo určuje jeho cenu a podobně. Jak dochází k vyplácení kupónů, jestli to není třeba konvertibilní dluhopis, to znamená, že se vám na konci vrátí třeba podíl na firmě, pokud ta firma ale je jen prázdnou skořápkou, pak ten podíl nemá pro vás žádný, žádný smysl, žádnou hodnotu jsou tam další prvky, takže je to všechno obsaženo v prospektu, v těch emisních podmínkách, já vím, že to je čtení zhruba 30-60 stránek, není to úplně atraktivní, ale věřte mi, že vám může ušetřit spoustu, spoustu starostí a peněz. Důležité je také, jaká služba je vám poskytována, o ty jsme mluvili, pak tam máme různé další typy služeb execution only až po tu, po tu nejvyšší, to je investiční poradenství, případně dokonce aktivní asset management, náklady, na jakém principu je odměňován poskytovatel služby? Zase strašně důležité, není to nic proti ničemu, ale třeba si uvědomit, jak je placen ten, kdo vám ten produkt nabízí, kdo vám jej někdy dokonce až nepříjemně vnucuje, jaké, jaká je jeho motivace. I to by mělo vstoupit do těch vašich úvah o té investici, jestli investici uskutečnit či nikoliv. A samozřejmě platí jako ne na investičním trhu na kapitálovém trhu, že by člověk měl všechna ta rozhodnutí dělat s rozmyslem, rozvahou, ne pod časovým tlakem, takové ty nabídky, že nabídka je limitována, teď mi to hned podepište, za chvilku trhy spadnou. Ne, nic takového, prosím, jako, neakceptujte a nechte si vždycky čas na rozmyšlenou. A ideální je <coughs> pardon, ověřit si ty informace z dalších zdrojů. Jestli to, co mám, ten člověk říká, je i pravda a Právě v, třeba v těch případech těch typařů. Samozřejmě investiční rozhovor by měl končit nějakým zápisem, který byste měli spolu podepsat a v tom zápise mělo být napsán, o čem bylo s vámi hovořeno. Pokud takový subjekt odmítne takový zápis s vámi udělat, nedoporučuji investici realizovat, protože on se tím zbavuje jakékoliv odpovědnosti. Potom samozřejmě jakýkoliv spor trpí důkazní nouzí a je velmi těžké potom zjistit, kde byla, kde byla pravda. Komu posílám peníze, také velmi důležité. Stává se nám právě těch zahraničních subjektů, že jsou zastupovány českými, českými subjekty nebo česky mluvícími lidmi. E, takže až při podpisu třeba ten člověk zjistí, že v lavičce je napsán subjekt, který má sídlo na Kypru třeba nebo podobně. Pokud si toho někdo nevšimne, pošle peníze, tak pak teprve zjistí, s kým vlastně obchodoval. Tak, e, jaká je role České národní banky? třeba zdůraznit, že Česká národní banka je orgán veřejnoprávního dohledu. My skutečně nemůžeme vstupovat do soukromoprávních sporů, přestože dostáváme přes 2000 zhruba podání nebo stížností, chcete-li, od veřejnosti na nejrůznější témata, nejen investiční, samozřejmě ročně. Jsme za ně rádi, protože je to jeden z indikátorů pro tu naši dohledovou práci, poměrně cený zdroj informací. Na druhou stranu nejsme schopni ani ze zákona nemůžeme nikomu zajistit náhradu škody. To prostě neumíme, můžeme ty subjekty nějakým způsobem potrestat, to si za chvilku ukážeme, ale nemůžeme vymoci, vymoci škodu jaké jsou nástroje na dál, nástroje dohledu. A asi nejčastěji to dělíme na dohled takzvaně na dálku a kontroly u dohlížených subjektů na místě. Dohled na dálku znamená, že zpracováváme obrovské množství informací, reporty počínaje a nějakým veřejnými informacemi, včetně třeba stížností klientů konče. A proto těch subjektů je obrovské množství, jsou to desetitisíce a těch sektorů, které dohlížíme, je celá řada, v tomhle má Česká národní banka trošku unikátní roli, možná i v rámci Evropy je velmi málo zemí, kde Národní banka je současně dohledovým orgánem pro celý finanční trh. Jsou země naší velikosti, kde jsou ty orgány dva nebo dokonce, dokonce tři. Takže tady v tom je to trošku jiné v České národní mance, a proto aplikujeme ten tzv. rizikový orientovaný přístup, to znamená z těch materiálů, které máme k dispozici, vytypujeme vytipujeme ty rizikové, rizikové sektory a na ty potom soustředíme ten dohledový paprsek. Tak jak jsem se zmínil, co může Česká národní banka udělat, když zjistí, že byl spáchán, spáchán přestupek, porušit zákon o toho nejmírnějšího ne trestu, ale uložení, k op, na, uložení opatření k nápravě přes pokutu až po odejmutí, odejmutí licence. Uh. Někdy nám vyčítáno, že nejsme dostatečně důslední, důrazní, že jsme něčemu nezabránili, zabránit mohli. Tady bych si dovolil zdůraznit, že můžeme vykonávat a můžeme konat jen to, co nám umožňuje, co nám umožňuje jaksi zákon a náš mandát. Naštěstí žijeme v právním státě, takže i my se musíme řídit platnými zákony, takže to, co můžeme, tak se snažíme, snažíme naplnit. Kromě té dohledové, případně i do jisté míry represivní činnosti, tak se samozřejmě snažíme edukovat veřejnost, máme nejrůznější. Uh, informace na našem webu. Zase připouštím, že náš web možná jsou atraktivnější weby ke čtení, zajímavější, ale pokud se rozhodnete do něčeho vložit peníze, zase doporučuji tím nějak pár desítek minut strávit. Věřte mi, že vám to může spoustu peněz, peněz ušetřit. O některých dalších edukačních věcech na Vínském centru a tak dále paní redaktorka už hovořila. Uh, kromě toho, co jsem zmínil, vydáváme také samozřejmě takzvaná desatera, jsou taková jednoduchá doporučení, co by nejen investoři, máme tam i ke spotřebitelskému úvěru a k jiným produktům, tak je někdy dobré si to jako jakýsi checklist si to projít. Může to být zase poměrně užitečná věc a tím mi dovolte pro tento okamžik skončit, poděkovat vám za pozornost a protože jsme na univerzitním půdě, tak bych si dovolil zakončit myšlenkou, že největší ochranou pro klienta jsou jeho vlastní znalosti. Děkuji. Ostatně proto tady je taky teď plná aula, takže, která si ty znalosti v oblasti investování jistě chce doplnit. Pane Kročáku, moc děkuji za vaši úvodní prezentaci. Já bych se teď obrátila na paní Brodány, když jsme slyšeli ty, řekněme, nejproblematičtější Faktory, které nás můžou připravit o naše dobře míněné investice. Pan Kročák mluvil o patnáctkářích, mluvil o typařích, mluvil o úzkalých investování do korporátních dluhopisů, o těch rozdílových smlouvách. Z vaší praxe koreluje to s tím, jak vy vnímáte nebo kde vy vnímáte ty největší rizika? Opravdu se na vás i na vaší asociaci obrací lidé s podobnými problémy, že skutečně přišli o své peníze v důsledku spolupráce s těmito subjekty? O, opravdu se obracejí. Děkuji za tu otázku. a, a já, já si myslím, že když jsem před 15 lety nastupovala do asociace, tak jsem hned první měsíc měla telefonát od podvedeného klienta. A já jsem sama byla šokovaná, jak to bylo pro toho podvodníka jednoduché k penězům přijít. A ten pán mi vypravil příběh. No mě někdo volal a říkal tady mám nějakou akci, jestli zainvestujete, tak vyděláte 20%. na ten pán, ne, ne, děkuji, já neinvestuji. A pak mluvili za týden, no podívejte se, už je nahoru od právě jste přišel o tolik a tolik peněz, no, no prostě nechcete teď zainvestovat a ten pán ne, víte, víte co, já opravdu to investování není pro mě. A když mluvil třetíkrát, tak mu poslal pán 100 000 dolarů. A já jsem v tom momentu vlastně byla úplně šokovaná, jak určité, řekněme, náklad, nátlakové techniky a dokáže zapůsobit i na lidi, kteří, kteří, prostě z ničeho vezmou ty peníze z termiňáku a, a dají je, pošlově někomu na zahraniční účet, bez toho, aby vůbec tušili, komu a jak. A právě proto jsem se začala pídit, jaké jsou ty problematické situace. On si, jako, Skutečně se to mění momentálně. A, ta situace je už hodně jiná oproti tomu, co bylo před 15 lety. A já bych řekla, že je možná komplikovanější, komplexnější a, a náročnější pro ty investory. Proč? O, tak zaprvé myslím si, že velkým problémem je, a velké problémy opravdu nastávají, když lidé podlehnou tomu novému a jedničkovému chování. Nic, nic, nic neinvestují a pak vezmu všechno, co mám, a zruším to stavebko, a vezmu to z toho termína jako, nebo z běžného účtu a pošlu to. To, to je jedno v podstatě na krypto, na, na nějakou konkrétní akci, na, na cokoliv, ale je to takové, je to nulová diversifikace, nulové znalosti, nulové zkušenosti, že prostě všechno nebo nic. A to si myslím, že to jsou ty situace, které jsou nejtragičtější. V podstatě nic se nestane, když vezmu vezmu tisíc korun a investuji do něčeho, co má obrovskou rizikovost, nebo je to přímo spekulace. Uh, ale uh, problém nastává v momentě, kdy lidé... Investují nebo posílají peníze někam, spekulují uh, na aktiva uh, tím způsobem, že přímo ohrozuje jejich, jejich finanční existenci a zázemí. A to si myslím, že je jedna problematická situace. Druhá situace, která nastává zvláště v současné době, je inflace. Uh, inflace ze dvou důvodů. Jedna strana inflace, protože se o tom všude mluví, uh, už to pomalu ve večerníčku vidíte, že peníze přicházejí o hodnotu. a Musíte něco dělat a, a to si myslím, že je přímo živná půda pro podvodníky, protože i lidé, kteří se o to vůbec nezajímají, nezajímali, se teď o to velmi zajímají a pokud mají smůlu a narazí na podvodníka, který jim řekne, ale s námi tu inflaci porazíte, tak uh, to inflace teď funguje jako takové zaklinadlo, tak, uh, ta, tak vlastně mají tu smůlu, protože s dobrým úmyslem a skutečně ve snaze se chovat finančně racionálně, tak, tak přijdou k problému a velké úhoně. A inflace, ale také z pohledu toho, kdo mluví o investicích. Já teď výdám v podstatě na každém kroku, že všichni jsou investiční odborníci. Já se až divím, že nejsme v zemi, kde jsme všichni hrozně bohatí. Protože člověk pomalu na, na člověka investiční odborník vyskočí ze skříně. A já když vidím když vidím, a, a, třeba holku, co dělá marketing a udělá si tříměsíční večerní kurz a pak doporučuje investicí třeba do tenisek nebo do něčeho, tak si říkám, kde to jsme? Dostaneme se skutečně k tomu, že, že, že budou i zubaři na počkání a, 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 a že vlastně. Ta, ta odbornost se bude získávat jenom tím, a, že mám hodně lidí na Facebooku, tak myslím si, že ta inflace ohled, ohledně finančních rád je obrovská. A je dobře, že třeba v, ve Spojených státech už byla Kim Kardashian sankcionována za to, že doporučovala nějaké, nějaké podivné krypto. A já si myslím, že. Myslím, že už jsme v situaci, kdyby to třeba mohlo být i u nás. Ve občanském zákonníku je takové, takové velmi zajímavé ustanovení, které si myslím, že by měl znát každý, že by to mělo být základní součástí finančního, finanční gramotnosti. A to, když se někdo vydává za odborníka a něco doporučuje, radí, tak by za to měl nést i odpovědnost, hmotnou odpovědnost. Protože takto je nastavené poradenství na finančním trhu. Prostě na finančním trhu máte x nástrojů, na koho se, obránit, na koho se obrátit, když s vámi někdo nezachází úplně košer. A, a, a tohle to by mělo platit i pro všechny samozvané influencery. No a třetí, třetí oblast, kde si vnímám, že, že, je problém. A tady bych se trošičku více zastala, zastala investorů, Uh, nebo nebo klientů, a, a to z toho pohledu, že my žijeme v, ve vesmíru, kde jsou dvě totálně oddělené části. Jedna, ta regulovaná. Když za mami přijde regulovaný subjekt, tak v podstatě i dobrý den musí podlehat nějakým pravidlům. Česká národní banka třeba kontroluje to, nebo komentuje občas to, jak, jak, jak velký nápis je, kolik můžete vydělat. A jak, jak velkými písmeny je uvedeno to, pozor, každá investice sebou nese rizika. A tohoto jsou všechno velmi formalizované věci. A tady to, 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 je, to, to je ten univerz toho, toho regulovaného. A pak máme vedle něco, co je zcela neregulované a tam může přijít kdokoliv slibit vám cokoliv a, a to jakýmkoliv způsobem. A to si myslím, že vytváří takovou tu distorzi. A obzvláště v případech, které se můžou jevit z laického pohledu někde na pomezí. Ty příklady, které zazněly, jsou z mého pohledu problematické právě proto, že vyvolávají velmi silný dojem regulovanosti a nejsou. Byla tady zmínka o tom, že prospekt je schválený Českou národní bankou. A to prostě, my jsme ve světě, kde ten stejný korporátní dluhopis může být nabízený Obchodníkem, který musí projít všechny povinné informace, uh, udělat zápis a nevím, všechny kroky do detailu. A pak může být nabízen jakoby, tím typařem, který, který může říct: Tady to je garantované, zajištěné Českou národní bankou, zcela bezpečné výnos 10% a více. A vlastně tady to je pro ty lidi matoucí. Já myslím, že tady je velký prostor pro. Pro regulaci, která v tom regulovaném sektoru bych řekla přináší zase velmi zjednodušeně, ono je jako hodně komplexné, bych řekla, že finanční trh je mnohem regulovanější než třeba potravinářství nebo farmaceutika nebo cokoliv jiného, co si představíte. A, a přináší tři oblasti, které pracují ve prospěch klienta. První je informace. A je velmi regulováno to, jak a co vám musí jakýkoliv prodejce říct. V podstatě jste viděli jako formalizovanou tabulku, tabulku nabídky investičního fondu, tam na nějaké škále rizikovost, nějaké výkonnosti, ty, ty povinné informace o subjektech, které souvisejí, které se o ten fond starají. Pak to, to je informovanost. Druhá, a druhým krokem je to, že je nastavená struktura, která přímo brání tomu, aby ty peníze, aby ty peníze byly ukradeny. To si můžeme říct zrovnou. Třeba u investičních fondů není garance toho výnosu. Prostě pokud tam má být nějaký výnos, musí tam být nějaké riziko. Nikdy u investice nemůže odstranit to riziko, protože pak by to nebyla investice, a, a nemohli bychom se bavit o tom výnosu. Ale co tam je, jako by garantováno. Tak je tam několik stupňů, které chrání ten majetek, který na rozdíl od toho, co bylo zmiňováno. Třeba u těch patnáctkářů, co nejsou investiční fondy, jsou to, jsou to správci dle paragrafu 15, tak, tak aby se nestalo to, že. Ten člověk si za to koupí, koupí to Lamborghini nebo co si to ten mladý muž kupoval, uh, že za to nejde na dovolenou, ale že ty peníze jsou investovány v souladu se statutem. A ty úrovně jsou absolutní odpovědnost toho správce fondu za majetek ve fondu a jeho správné nakládání, absolutní objektivní odpovědnost depozitáře, co je většinou banka nebo obchodník, který garantuje to, že je s těmi prostředky nakládáno uh, v souladu s tím, jak bylo slíbeno investorovi. A pak třetí úroveň, které je dohled Národní banky. Uh, zda ty peníze třeba se nějak nevytratili, Zda ten subjekt dělá všechno to, co má dělat. A tady to přináší finanční regulace. Takže když bych to měla shrnout, tak, uh, tak uh, tady by bylo dobré, aby nemohlo docházet k situacím, kdy pro lidi není zcela zřejmé, zda se nacházejí v té regulované části, která je celým procesem chrání, aby nepřišli o celý majetek a aby vždycky museli vědět, měli možnost vědět, že se nacházejí, nacházejí v nějaké části, která může být velkou spekulací a kde nemají žádno, v podstatě žádnou ochranu. Já bych si dovolila to, paní Moravcová, možná trošku spojit na vás tu otázku, protože my jsme slyšeli, kam až sahá dohled České národní banky. Slyšeli jsme, že sahá jenom tam, kam to umožňuje zákon. Jestli tam podle vás je prostor pro nějaké zpřísnění? A pak přichází zde i otázky právě prostřednictvím aplikace Slido, které míří na to, co říkala paní Brodány, a to, že by měli být ti podvodníci. Nebo ti lidé, kteří se snaží nějakým způsobem podvodně zacházet s našimi finančními prostředky, které jim v dobré víře svěřujeme. Potrestání, sankcionování, ať už jde o ty konkrétní fondy, ale nebo aby nesli opravdu nějakou finanční zodpovědnost za to i lidé, kteří skutečně takové produkty nabízí a můžou člověka přivést až ke ztrátě. Tyhle dva směry to je něco, co by pomohlo zprůhlednit ten investiční trh. I v té současné situaci, která prostě pro ty investory není jednoduchá. Snaží se ochránit své peníze, říkali jsme to v úvodu, a ty běžné produkty, které jsou na trhu dostupné a jsou brané jako bezpečné, prostě zdaleka ty peníze proti té současné inflaci neochrání. Uh, tak možná začneme tím, že vlastně jsme tady zmiňovali, že jsou tady jako kdyby dva uh, rozličné světy. Takže no, podle mě jako to řešení bychom měli hledat někde v tom jako v nějakém správném označení pro toho investora, aby se dokázal zorientovat, teda ve kterém tom světě je. A ona, ono možno jako mm, nějaké nápovědy tady jsou, ale ten problém spíš je v tom, že. Ta sféra, která je mimo ten silný dohled České národní banky, tak právě používá ty argumenty České národní banky bez svůj prospěch. A jako už jsme měli ten prospekt schválený Českou národní bankou, nebo ty patnáctkáři, kteří uvádějí, že vlastně jsou registrováni u České národní banky. Jednoduše ten investor, a je to úplně pochopitelné... Nezorientuje v této terminologii skutečně musí hodně vyhledávat, aby se v tom zorientoval, aby našel nějaké odlišnosti v tom názvosloví. Takže za mě osobně by bylo možná dobré trošku nějak víc průhlednit tu terminologii, aby ten investor teda věděl, co je regulováno a co není regulováno. Uh, aby jednoduše tyto subjekty, které nejsou regulovány, nemohly používat tento štempel ČNB, který funguje, který je prostě nějaká uh, záruka ochrany. Uh, na druhé straně, ano, máme, uh, bavili jsme se vlastně o tom, o nějaké odpovědnosti uh, u toho investování, uh, která vlastně u nás, myslím si, že je uh, nastavena velice nízko, že ty obchodníci tam uh, nenesou nějakou majetkovou odpovědnost za to, když, uh, když investorům zle poradí. Uh, co se týče těch obchodníků, tak uh, my jako investoři bychom si měli uh, vlastně kontrolovat nebo přemýšlet trošku nad tím, ne jenom do čeho investujeme, ale vlastně s kým uzavíráme ten obchod. To je, myslím si, že minimálně tak důležité, jako ten investiční produkt samotný. A my, když vlastně s někým jednáme, tak minimálně vlastně když už ne před tím jednáním, tak po tom jednání bychom si ho měli trošku jako proklepnout. Měli bychom si vyhledat nejenom o něm, ale i o té společnosti nějaké informace. Dneska jednoduše ten internet nabízí i různá diskusní fóra, kde bychom možná našli nějaké informace. A taky případně se doptat toho člověka například, jak dlouho dělá tady tu práci, co ho k tomu vede, jako začít nějaký lidský rozhovor, abychom prostě něco o něm zjistili víc. A když zjistíme, že je to například nějaký nováček, který nabízí tento produkt měsíc, dvě a předtím dělal něco jiného, tak možná zkusit oslovit někoho zkušený, zkušenějšího a zjistit jeho věc pohledu. Protože vlastně správný investiční poradce by měl fungovat nejenom na té bázi, že je odměňován za prodej toho produktu, což vlastně jsme se o tom bavili, ale jednoduše tak to je. Oni Jednoduše prodávají a ta odměna z toho prodej tam je. Ale správný poradce by vlastně měl fungovat i na tom, že si buduje nějaké jméno, nějaké renomé, nějaký vlastně portfolio těch klientů a to si buduje tak, že vlastně dlouhodobě. S nimi, řekneme, nějak férově komunikuje, upozorňuje na ta rizika, prodává produkty, o kterých si sám myslí, že jsou dobré, které se snažil nějak prověřit, sám si zkusil získat tyto informace. Takže s lidma tak, s bychom měli jednat. A když jsme si není jistí, tak a zajímá nás nějaký investiční produkt. Tak uh, klidně můžeme zkusit zavolat do konkurence nebo můžeme prostě zkusit zavolat nějaké jiné společnosti, která to nabízí, a zeptat se na její názor. To znamená, skutečně hledat ty informace od více zdrojů a abychom to věděli vyhodnotit, protože ten názor toho jednoho prodejce může být nějakým způsobem zkreslený, zainteresovaný, ale na druhé straně určitě existují i prodejci, kteří jsou objektivní a vážně se to snaží dělat s nejlepším vědomím a svědomím. Tak já vám moc děkuju. Tak já si možná porozhlédnu tady po plénu, jestli by nebyl nějaký dotaz přímo z aule, tak tamhle jeden registruju, tak prosím počkejte na mikrofon. Děkuji za možnost uh, přímého dotazu. Já jsem se tady dozvěděl spoustu věcí o regulaci a snaze třeba ještě větší regulace. A já se potýkám osobně trošku s jiným problémem. Padla tady taky uh, možnost spořit na, na stáří pomocí investic. A mě poněkud vadí, že s podporou státu můžu investovat jenom do jakýchsi penzijních fondů, které v prvé řadě jsou drahé, protože mají minimálně 1% z objemu aktiv ročně, pokud jsou to akciové fondy. A eh, schází mě ta možnost vlastně investovat s podporou států do individuálních akciových titulů, tak jak je to třeba ve Spojených státech, s tím, že prostě eh, ty znalosti jsou, jsou mojí ochranou, já si ty akcie prostě vyberu, dám je do toho svého obchodního účtu. Jsou tam samozřejmě určité podmínky, například nesmíme předčasně prodat a tak dále. A mě by zajímalo, jestli jako se toho mám šanci ještě dožít, že tady takováto možnost bude. Děkuji. Já bych se Protože a my s tímto návrhem na, na podobný, podobný investiční penzijní účet jsme přišli poprvé v roce 2015. A teď už je v rámci připomínkového řízení na ministerstvu financí. A, a ano, taková to možnost se plánuje optimálně, jak, jestli se to stihne s účinností od 2024. A pan ředitel Kročák už, už, už to zmiňoval, původně se takovýto ty produkty jmenoval účet dlouhodobých investic, nově se budeme jmenovat investiční penzijní účet a v podstatě tam má třetí pilíř, bude se stávat ze tří produktů, penzijních fondů, které na rozdíl od těch ostatních budou mít i státní podporu a, a dále tohoto účtu a, a IŽP, jak je, to, jak je to dosud, s tím, že tyto další dva produkty budou mít možnost toho daňového odečtu. Takže vlastně my máme dva typy státní podpory pro produkty zajištění na stáří, a, co bude souhrný název pro všechny tyto typy produktů a, a bude to, bude to v podstatě nastaveno tak, že v tom investičním penzijním účtu budou moci být od akcí přes investiční fondy vyjmenované regulované, vyjmenované regulované instrumenty, ale měl by být o 2024. Na tom je i politická schoda, aby to nedopadlo jak s třetím pilířem nebo s druhým pilířem po penzijní reformě. Je, je na tom celku velká politická mm -hmm. schoda už dlouhodobě. Myslím si, že všichni vědí, že k tomu druhému pilíři nesměřujeme a upřímně. Jakákoliv penzijní reforma není reforma bez druhého pilíře, ale, ale proto všichni vidí, že je třeba udělat kroky, které budou v třetím pilíři, aby ti, co mají zájem o zajištění na stáří, tak měli širší možnosti a třeba aby tam vznikla i větší konkurence mezi produkty. Tak my moc děkujeme za dotaz. Já si tady teď dovolím možná ještě jednu, jeden dotaz směrem k panu Kročákovi, protože Česká národní banka je, pokud vím, velmi často dotazována, třeba i ze strany médií, proč dovolí krach třeba miliardových společností, proč neochrání klienty, proč dovoluje podobný typ podnikání. Kam až sahá vaše pravomoc ve vyjednávání o tom, co všechno smíte a nesmíte dozorovat a co smíte a nesmíte ovlivnit? Tak já děkuji. Já už jsem tady, tady to částečně zmínil. Můžeme skutečně jednat čistě v rámci svého, svého mandátu, svých kompetencí. A velmi často je nám něco podobného vyčítáno v souvislosti právě třeba s dluhopisy, s pádem těch emitentů podobně. Je třeba si uvědomit, že to jsou subjekty výrobního, obchodního, jiného charakteru, které nedohlíží vůbec Česká národní banka, to, že emitovali nějaký cený papír, který se objevil na kapitálovém trhu a mnohdy neregulovaném kapitálovém trhu nebo té neregulované části, neznamená, že my bychom do toho mohli nějak aktivně, aktivně vstoupit. Já se přiznám, že si úplně nespomínám, že by za posledních 5-6 let tady došlo k nějakému, řekněme, krachu, bankrotu nějaké regulované společnosti, která by sebou stahla, mám tím na mysli, společnosti kapitálového trhu, která by sebou stahla ty investory, investory zpátky, i ty patnáctkáři, které jsem tady zmiňoval, jsou zase neregulovanou, neregulovanou částí, tak tam opravdu ty naše zbraně nedostřelí. Co se týče nějakého rozvoje další regulace, tady už některé podněty zazněly. Já myslím říct, že v tom nejsme příliš jakoby extenzivní, my nejsme příliš velkými fanoušky další, další regulace. Já myslím, že už takhle, takhle nevíme, kam dřív skočit. A ta regulace se na nás valí primárně dneska, protože jsme součástí toho evropského prostoru, tak ta regulace se na nás valí odtud a potom samozřejmě transpozicí těch různých evropských směrnic se dostávají do toho, do toho národního práva. Celá řada už těch regulatorních aktů dneska chodí ve formou nařízení, jsou přímo účinná, takže ta, ta domácí legislativa vlastně tam nemá téměř žádnou diskreci a vstupuje vlastně do toho jenom těmi implementačními novelami, které ve své podstatě obsahují, řekněme, sankce a kdo bude dohlížet, tak většinou ten prst ukáže na Českou národní banku, On to nikdo jiný není, a jak jsme si řekli, takže v tom bych jako možná trošku jako mírnil ta očekávání zvýšené regulace, ale souhlasím s tím, co tady zaznělo od obou kolegyň. Jsou tady dva světy, regulovaný, neregulovaný, regulovaný, velmi přísný a tam skutečně jsme velmi důslední. Ten neregulovaný, tam skutečně nemáme možnost do něj vstupovat, zasahovat a ten klient by si měl uvědomit Tam možná by bylo, bylo skutečně podnětné se zamyslet nad tím, jak více zvýraznit těm investorům, že teď vstupuje na ten neregulovaný let a teď vstupuje na toho regulovaného prostoru. Takže to si myslím, že by mohl být asi ta největší ochrana klientů, pokud bohužel se nenechají zlákat těmi přísliby nereálnými, ale to tak je nad kapitálem trhu možná jenom poslední poznámku. Je třeba si vždycky uvědomit, že je tam stoprocentní téměř korelace mezi rizikem a výnosem. To znamená, čím větší je potenciální výnos, tím větší riziko podstupuj. To prostě je nějaká genetická výbava kapitálového trhu, zaplať pámbu za ně, proto umožňuje poměrně zajímavé, zajímavé konstrukce. Na druhou stranu je třeba si tady tu, tady tu s nějakým způsobem zpracovat mentálně. Já se na to ptám i v souvislosti s tím, že právě jeden z těch dotazů, který přišel přes slajdo, míří na tu typařinu, o které jste mluvili vlastně všichni, jako asi největší problém nebo jeden z největších problémů v současné době, který se právě investování týká. Protože tady právě dotazující zmiňuje to, že té regulace v oblasti zprostředkování investičních služeb a nástrojů stále přibývá, ať už jde o cílové trhy nebo právě o pokutování nezacíleného marketingu nebo o udělování licenci. Ale že to všechno právě ty pařinu míjí. Tak jestli není už teď prostor pro to nějak zásadně zasáhnout proti tohle, tomuhle problémovému segmentu. A jestli by v tom nemohla Česká národní banka něco udělat? <laughs> My legislativu netvoříme a ta typařina velmi často, tak jak jsem zmínil, neříkám, že ve všech případech, ale ještě možná, možná obecně třeba říct, že na tom kapitálovém trhu se pohybuje dneska kolem asi 15 000 vázaných nebo 14 000 vázaných zástupců, což jsou vlastně uh, subjekty, které na IČO pracují pro investiční zprostředkovatele a zdaleka ne všichni jsou špatní. Jo, ty poradci, vlastně bavíme se tady ale o těch rizikových problémech, uh, nebavíme se o té skupině, která je dominantní, věřím, a, a která by sloužila možná spíše pochválit, ale co se, týká, co se týká té typařiny, tam skutečně my nemáme možnost, pokud nemáme k dispozici jednoznačně třeba záznam z toho jednání a v současné době intenzivně diskutujeme, diskutujeme otázku třeba nahrávání telefonních hovorů. Dříve v zákoně bylo nahrávání, pak to vypadlo, pak se tam zpátky dostalo v jiné podobě a bohužel zatím jsme se úplně neschodli interně a ani s industrií o tom, jak se postavit k té otázce nahrávání telefonních hovorů, protože samozřejmě drtivá většina těch kontaktů se prvotně děje po telefonu a potom už jsou vlastně jen zprocesovány na nějaké osobní schůzce. A Dokud se nedostaneme skutečně, a i ta historie ukázala, že dříve jsme odstíhali řadu subjektů právě na základě nahrávek. Dokonce to byly i dokonce v jednom případě si pamatuji, to byly i papíry, dluhopisy ZUT a, a, a podobně, že známá kauza. A tam všechno pomohly nahrávky. Jako v momentě, kdy my nemáme tento základní nástroj, tak jsme de facto, tak střílíme slepými zbraněmi. No, takže uh, to je věc, která teď prochází nějakou interní diskuzí v rámci ČNB. Uvidíme, jak se k tomu ve finále postavíme výkladově. Pokud uh, budeme mít k dispozici nahrávky, tak si myslím, že to je obrovská ochrana těch, těch klientů. My dokonce pracujeme i s nahrávkami, které čas od času, je to velmi řídké, nám dá klient k dispozici. Sám si ten telefonní hovor nahrál. Uh, někdy byste nevěřili, co všechno jsou schopni ti zprostředkovatele těm klientům naslibovat. Takže Říkám, nahrávky je třeba jeden jedna z těch, jedna z těch cest, která by, která by pomohla, ale jak řekněme změnit legislativu, abychom úplně jak si, aby vymizelo to ty paření, to je, to je velmi obtížné. No, to je taková skutečně šedá zóna, která se velmi, velmi obtížně vstupuje. Tak já vám děkuji za další odpověď z našich, jednomu z našich dotazujících. Já bych se teď paní Brodány ráda zeptala, vlastně na to, my celou dobu mluvíme o těch problémových produktech, o tom, na co si dát pozor. Samozřejmě říkali jsme to. Doba složitá, investory se stávají i lidé, kteří se tomu velmi dlouho bránili, kterým třeba chybí potřebný nadhled, nebo právě i ty znalosti, jak je zmiňoval pan Kročák. Existuje vlastně nějaká bezpečná investice v současné době, která by ale nabízela, a teď vím, že to slovo rozumné je jako v uvozovkách, ale rozumnou míru zhodnocení těch našich úspor. Existuje, ale já teď neřeknu Konkrétní typ, konkrétní typ tenisek nebo automobilky nebo něco. To něčeho. jsem ani nečekala. Ale, ale ta bezpečná investice existuje. A je to taková, která je pravidelná a dlouhodobá. A ono to zní zase jako hrozně hrozné klíše, ale o tom toto je. Pokud chci teď rychle vydělat za příští rok 20%, tak tady v tom je opravdu. Tam spíš jde o tu dlouhodobou poradit. ochranu té investice, takže ten horizont jako spíše v tomhle je dlouhodobější. Narážím třeba na nemovitosti, o těch se dlouhodobě mluvilo, vy jste je zmiňovala. Řada lidí používá velmi konzervativních cest přes právě podílové fondy, řada lidí brala tak trošku jako zajištění se stavební spoření, které teď ale pravděpodobně velmi ztratí na atraktivitě, jestli nevymizí z trhu vůbec, pokud skutečně jde ke zrušení státní podpory, tak je to asi velmi pravděpodobné, že se to stane. Takže spíš tímhle směrem mířím. Ano, diverzifikovat to portfolio, to zmiňujeme stále dokola, ale jakými cestami? Jako upřímně, pokud se ptáte na to, Zda je něco, co může nějak jednoduše porazit letošní inflaci, tak těch cest moc není. A, ale otázkou je, ono na, tady to je jenom odpověď na otázku. Otázkou je, máme se ptát a, na to, jak porazit letošní inflaci, nebo se ptáme na to, jak uchovat hodnotu svého majetku. A to si myslím, že jsou dvě trošičku odlišné věci, protože právě tam, když tam vstupuje a, otázka horizontu, a otázka způsobu investování, to znamená ne 0,1, že zrovna dneska vyberu všechny peníze a dám je do jednoho aktiva, ale začnu postupně investovat, mám dlouhodobější plán. Tak toto je způsob, jak se ochránit i před letošní inflací, protože se to rozprostře v čase. A já vím, že ono to nezní líbivě. Já vím, že by bylo skvělé, kdybych tady mohla sedět a říct, tak teď, když do tady toho dáte peníze, tak to vás určitě ochrání a příští rok se vůbec nebudete bát inflace. Ale prostě, kdyby ty řešení byly takové jednoduché tak si nejsem úplně jistá, zda bychom byli uh, dneska v realitě. <laughs> takže, takže ne nemůžu odpovědět, že hmm. je nějaký typ aktiva, uh, který by spolehlivě ochránil, ale je způsob, jak ochránit svůj dlouhodobý majetek. Pokud chce někdo vydělat rychle a hodně, tak uh, myslím, že je na to dost lidí, kteří velmi rádi budou poskytovat různé rady, ale zrovna já bych se nimi neřídila. No, možná ještě jedna věc, protože my jsme zmiňovali celou řadu produktů, ale velmi okrajově jsme zmínili kryptoměny, které téměř nepodléhají žádné regulaci, pokud se nemýlím, nebo velmi malé a ze kterých, nebo na kterých se spousta lidí spálila. Oni sami investoři do kryptoměn přiznávají, že to je jak na horské dráze s ohledem na to, jak je, jakým výkyvům kryptoměny čelí. Co byste v tomhle ohledu doporučil? Vůbec nebo doporučila možná teď na vás, paní Moravcová, doporučila. Jak to jako vnímáte? Je to tak, že to je pro spoustu těch lidí prostě zajímavý produkt s ohledem na to, co říkala paní Brodány, Nabízí, ano, krátkodobě velmi vysoké zhodnocení. Může nabízet. A nebo to také může být obrovský sešup. No, tak Musí já, na to mít asi investor já, žaludek. Já byste, každopádně. Když se podívá na vývoj toho grafu, tak uh, uvidí, vlastně, že to může jít nahoru i dolů. A uh, Už tam vidíme teda oba dva, dva směry, dlouhodobu to šlo jenom nahoru. Uh, tak už jenom vlastně, když začneme těma, těma kryptoměnama, tak uh, je to vlastně něco nového, takže víme, že je to vlastně nějaká novinka, která nemusí být úplně proskoumaná. Víme, že to je něco vlastně úplně mimo regulací. A když se nám to líbí, tak vlastně musíme jít do toho, že ano, tak do... Investovat do něčeho, co je nové, není to odzkoušené, nevím, jak to dopadne, je to mimo regulaci. Tak asi jaká je to investice? Je to investice, která mi dává nějakou jistotu, nebo je to prostě investice s velkým otazníkem. Tak já si myslím, že tady to si všichni velmi dobře uvědomili. Já myslím, že příběh kryptoměn možná teď na chvíli utichne, protože podle mého ty kryptoměny byly na vzostupu hlavně ještě v té době před inflací, protože když si vzpomeneme, měli jsme tady hrozně dlouhé období nízkých úrokových sazeb, což byl zase opačný extrém, kdy vlastně opět lidi hledali aspoň nějaký výnos. A protože vlastně spořící účty, státní dluhopisy, konzervativní fondy, všechno bylo velice blízko nule. A, a právě přišly ty kryptoměny, které nabízely zajímavý růst. A to je něco vlastně, co zlákalo ty lidi. A myslím si, že vlastně uh, ty lidi někdy prostě si myslí, že když jako mimo ten regulovaný svět alebo výjdou do něčeho nového, neproskoumaného, takže prostě objeví ten zlatý grál, že najdu to místo, které, nebo tu investici, které jim přinese to vysoké zhodnocení. Dneska naštěstí ty kryptoměny teda oslably a myslím, že i díky tomu, že ty úrokové sazby rostou, takže vidíme, že prostě i ty lidi, kteří tam byli, možná, kteří nakoupili už i za ty nízké peníze, Uh, jednoduše ty měny opouštějí, protože ta tradiční aktiva jim ten výnos nabízejí, protože už ty úrokové sazby vzrostly. A navíc, ty, uh, když se podíváme vlastně na ty kryptoměny, tak jsou charakterizované jako alternativní investice. Alterna Slovo alternativní nám už samo napovídá, že je to něco uh, mimo nějakou stabilitu, nějakou základnu, že je to něco jiného. A já si myslím, že vlastně každý, kdo do té investice jde, tak musí tam jít s tím, že dobrá, vyzkouším to, uh, naučím se něco nového, ale jít do takovéto investice s tím opět, dám tam do toho všechno, určitě na tom rychle vydělám, tak uh, právě tento přístup myslím si, že je ten uh, velice problematický. Jeden dotaz tady taky míří k investičním dotazníkům. Jestli podle vás v praxi fungují a kde případně vidíte jejich největší mezery, to je možná na vás, pane Kročáku. Tak v praxi fungují, pokud jsou správně nadizajnovány. Bohužel tam je určitá, určitá volnost, ona je celkem logická, protože každý subjekt má trošku jinak nastavený ten, ten investiční proces a jinak má nastavená ta aktiva, která distribuje. To je celkem logické a cílí na jiný trh. Jiné, jiné skupiny klientů, takže tam ta volnost je celkem, celkem na místě. Máme příklady těch dotazníků, které jsou dobře, dobře formulovány. Co je tam možná největší, usi, největší slabina, je, že řada dotazníků je čistě formálních a spoléhá na to sebehodnocení klienta. To znamená, že nejsou, ty otázky jsou dokonce někdy natolik návodné, že pokud ten klient nechce v úzovkách vypadat jako hlupák, tak samozřejmě odpoví tak, jak ten, kdo mu předkládá ten dotazník, potřebuje, aby odpověděl, aby mu třeba mohl nabídnout co nej, řekněme, nejagresivnější investiční nástroje, které zase na druhou stranu jsou většinou spojeny také s největším, s největším tím fíčkem, s tím největším, tou pro, největší, největší provizí. Takže kvalitní dotazník by měl investor poznat i podle toho, že ty otázky nejsou tímto způsobem, řekněme, manipulativní, nebo manipulované, nebo manipulativně položené, a že nespoléhají jenom na to sebehodnocení a že jsou kolikrát zacykleny tak, že se dvakrát, třikrát zeptají podobným způsobem na stejnou informaci a tím si vlastně ten zodpovědný poskytovatel té investiční služby měl ověřit, že to, co ten klient odpověděl, je skutečně, skutečně správně. Já bych ještě možná navázala na to, jak jsme mluvili o tom, jakým způsobem jsou odměňování finanční poradci, protože i k tomu míří jeden z dotazů, to, že vlastně fungují na základě provizí, tedy snaží se logicky maximalizovat svůj zisk. Tak jestli není právě kamenem úrazu tahle forma profitu, kdyby třeba fungovaly na základě poradenství například a byly financováni například přes hodinovou sazbu, jako v případě právních služeb, tak jestli by to nemohlo vést ke zlepšení, paní Brodány? Um. Ono fungují i poradci, kteří jsou odměňováni na základě nějaké jakoby sazby, že nefunguje v provizním systému. Nicméně myslím si, že je důležité zase vrátit se trošku do reality. Většina investic nezačíná tak, že se někdo ráno zbudí a řekne si tak a teď zainvestuju. A podívám se, jaké jsou produkty, uh, udělám si rodinný rozpočet, kolik můžu investovat a tak, takhle asi všichni tušíme, že to obzvláště ve zemích střední a východní Evropy úplně nechodí. Ten investiční proces uh, nejčastěji začíná tím, že uh, člověk přijde do banky uh, nebo za ním přijde nějaký poradce a zeptá se jej, co děláte se svými penězi, nebo vidím, že tady uh, máte nějaké jako prostředky, přemýšlel jste nad investicemi a že vlastně musí udělat velký kus finančního vzdělávání ještě předtím, než vůbec ten člověk zainvestuje. A to si myslím, že je právě ten rozdíl, který nás odlišuje od té rozvinutější západní Evropy. Jak když bych měla doplnit heslo pana Kročáka, největší ochranou pro klienta jsou jeho znalosti, tak já bych tam doplnila jeho znalosti a zkušenosti. Protože právě to, toto je něco, co brání tomu myšlení 01 a, a širokým možnostem, jak naletět podvodníkům, ale prostě člověk si to investování musí právě vyzkoušet na vlastní kůži. A když se vrátím zpět k provizím, takovýto poradci existují, uh, psových, já si myslím, že už stovky, takže v podstatě je z čeho vybírat, ale když se bavíme o té většinové populaci, tak, uh, tak uh, tu je třeba k tomu investování a vůbec k tomu nakládání z penězi nějakým způsobem uh, dovést. A vlastně tohoto důsledkem je i provizní systém. A když bych to měla nějak uzavřít, na to bude nejlepší, když v momente, když všichni začnou trošičku investovat, zkusí si to, zažijí si, jaké je to podívat, podívat se po roce, dvou, třech na svou investici. Ať už je to těch 500 korun do pravidelných investic, už, už 300 korun měsíčně lze začít investovat, tak si ti lidé na to podívají, zjistí, jak, jak můžou být ty trhy volatilní a pak ta situace bude už, už trošku jiná. Zatím je to tak, že většina lidí nemá rodinný rozpočet a většina lidí nenakládá s těmi pen, penězi úplně uh, neracionálnějším způsobem. Možná na mě napadá ještě zmínit vlastně situaci, kdy člověk už investuje, protože velmi často je hybatelem toho, co budeme dělat, a i hybatelem toho, jestli se rozhodneme zainvestovat. Nezdravý rozum, ale emoce, nějaký strach z neznámého, a toho teď zažíváme v té ekonomice celou řadu. Strach z toho, že nevíme, jak vysoko bude inflace, nevíme, jakým způsobem se tam promítnou vlivy z okolních zemí, jak se promítne třeba do akcí, do dluhopisů válka na Ukrajině. Jak se vlastně teď chová akciový a dluhopisový trh, po té, co běží už nějakou dobu ten konflikt. A reagují na to právě lidé, kteří už mají do těchto segmentů zainvestováno třeba v panice, že teď vidí nějaké zhoršení uh, těch svých investic a vyprodávají je třeba za velmi nevýhodné ceny. Nechtějí počkat na ten dlouhodobější horizont. Děje se něco takového na trhu? Způsobuje to paniku i mezi už stávajícími investory, paní Moravcová? Tak... Uh... Co se vlastně týče vývoje toho trhu, tak právě ty dluhopisové, trhu, dluhopisové trhy a dluhopisy teď jsou na vzestupu, protože ty základní úrokové sazby rostou, což se odráží pak i na státních a následně i na korporátních dluhopisech. Takže tam spíš právě přichází, to, to si myslím, že co možná ještě uvidíme, a takové a to nabízení, ano, i tady inflace, můžeme ji porazit dluhopisma, které právě nabízejí zajímavý výnos, protože takovéto různé korporátní dluhopisy se na trhu nacházejí. My jsme tady nezmínili, což bychom možná mohli zmínit, že existují i různé webové portály, přes které si tyto malé emise můžete koupit. Nevím, jestli je tady zmiňovat nebo ne, a kde právě najdete takovéto různé dluhopisy, některé právě mají na sebe i takové, že akce, některé mají na sobě právě, že prospekt schválen ČNB. A toto je, myslím si, že něco, co může být jako zajímavé z pohledu toho, těch nějakých potenciálních problémů, protože co jsem se teď dívala, tak tam byly dluhopisy, které měly 12-15 což je jako celkem vysoký výnos. A jsou to prostě ty malé emise, mimo, mimo, do, mimo i toho, aby musel mít schválen prospekt emitenta, a vlastně prodávají se takhle, takhle na webu. Takže uh, to je ten dluhopisový trh. Uh, akciový trh teď uh, je právě jako není úplně zajímavý, ten právě klesá, protože uh, tomu se nelíbí to zvyšování úrokových sazeb, tam to vždy právě jde opačně, to je také základní ekonomické pravidlo, když uh, úrokové sazby rostou, tak akcie klesají. Uh, proto právě rostly po ty minulé roky nízkých úrokových sazeb. No a co se týče těch investorů, tak tady opět otázka. Někdo může mít právě začít mít ty emoce a ten pocit, něco se děje musím něco dělat, abych ochránil ten majetek, nebo neujíždí mi teď nějaký vlak, protože je změna situace, což právě není ta správná emoce. Tato emoce by nás neměla vést k nějakému investičnímu rozhodnutí, k tomu by nás měli přivést nějaké znalosti a přesvědčení, které jsme získali z nastudování nějakých dokumentů. No a právě u tohoto, když se bavíme o vystoupení z investice, to je, myslím si, že důležitá věc, kterou jsme tady zmínili, protože je určitě důležité, když se rozhodnete do něčeho investovat, se zeptat, jak z toho ven, jaká je možnost exitu z této investice. I když je to dlouhodobá investice, taky teda samozřejmě je potřebné zvážit si ten investiční horizont, k tomu napasovat tu správnou investici. Ale i když teda máte dlouhý investiční horizont a dlouhodobou investici, vždy se zeptat, jak z toho můžu ven, jaké jsou výstupní podmínky, kdo to ode mě odkoupí a za jakých podmínek. Protože se můžou stát různé věci, ať už nějaké osobní, že potřebujete peníze nebo něco na trhu, že se vám to nebude líbit a potřebujete prodat uh, tyto instrumenty a je teda velmi důležité vědět, uh, jak z toho se dá vyexitovat. Já jsem viděla, že jste se hlásila, paní Brudany. Já bych možná řeši čísel. My jsme v pondělí publikovali zprávu za třetí kvartál k vývoji investic do fondů a velmi stručně panické odkupy nevidíme. Naopak vidíme dost velké nákupy zrovna u dlhopisových nebo krátkodobých nebo krátkodobých dlhopisových fondů. A takže ja, já si myslím a hrozně doufám, že to je důsledkem toho, že jsme lidi naučili velmi postupně právě pravidelně a dlouhodobě investovat. Poprvé jsme to mohli vidět v roce 2020 při korona koronakrize, že člověk by čekal stejně jako vždycky do té doby, že budou obrovské panické odkupy. Třeba v roce 2008, jako bolo, jak tomu bylo v roce 2008, A nestalo se tomu tak. Myslím si, že lidé si za ty následující dva roky, potom 2020, mohli, uh, mohli se podívat na velmi hezké výnosy z těch investic. Takže teraz já velmi doufám, že uh, ti, co už investovali, tak už právě mají nějakou tu zkušenost uh, s tím, že trhy jsou volatilní a pokud mají nějaký delší horizont, tak, tak že nějaké panice docházet nebude. Protože se pomalu, ale jistě blížíme ke konci, tak já se ještě rozhlédnu a ještě vidím dotazy z pléna, dobře, tak ještě dáme nějaký prostor, prosím, vydržte nám na mikrofon. Tomáš Garčík, dobrý den. Já jsem chtěl směrovat dotaz asi na pana Kročáka. Mě v té vaší prezentaci zaujal ten růst objemu fondu kvalifikovaných investorů. Má, má proto Česká národní banka nějaké vysvětlení a vnímá nějaké riziko v růstu objemu těchto investic? Děkuji. Tak já myslím, že to vysvětlení, vysvětlení je skutečně v té, řekněme, určité popularizaci těch investic. Fondy kvalifikovaných investorů, tak jak jsem zmínil, jsou samozřejmě regulatorně daleko méně uchopeny. Mají daleko jaksi, širší možnosti investování a to od uh, možnosti řekněme, uzavřených fondů, kde se skupina nějakých lidí, když my dva se domluvíme, jestli tady koupíme vaňkovku třeba, tak uh, můžeme tak udělat v rámci třeba toho fondu. Můžeme nabývat ještě další aktiva. Je tam celá řada fondů, které investují do uh, poměrně zajímavých aktiv, jako jsou je třeba obrazy, umění, veterány, máme tam nějaká archivní vína a podobně. To tam jako poměrně zajímavé, ty investiční strategie, ty investiční záměry. Pak jsou samozřejmě otevřené fondy, kam může stoupit, pokud jaksi akceptuje, akceptuje podmínky toho fondu a investiční strategii, může stoupit jakýkoliv kvalifikovaný investor, který se k té nabídce dostane. Jsme řekli, ten limit je milion za určitých podmínek, případně pokud jsou ty podmínky jaksi méně přísné, tak, tak je to zhruba ty, ty 3, miliony, 3 miliony korun. Ta atraktivita skutečně roste a ukazuje se, myslím, že ten terminus technikus kvalifikovaný investor se do Českého právního řádu dostal někdy kolem roku 2011, Tuším, 12, a samozřejmě v té době milion byl něco jiného, než je, než je milion dnes. Tak samozřejmě ukazuje to jednak možnost investovat do poměrně zajímavě, dynamicky, agresivně do zajímavých aktiv, které ten investor třeba zná ze svého hobby nebo práce. Jedna věc, a druhá věc je, že i ta hranice zase není pro řadu investorů až tak vysoká. Ten milion prostě dneska v té společnosti má poměrně hodně lidí a no, když máte někde garzonku, někde na, na sídlišti, tak už máte 3-4 miliony majetku, takže, uh, takže se pohybujeme v jiných cenách. Co se týče uh, té druhé části otázky, jestli tam spatřujeme nějaká rizika, musím říct, že ne. Protože pro nás je to skutečně, jsou to kvalifikovaní investoři, splnili nějaké regulatorní podmínky a uh, nějaká systémová rizika, nějakého krachu právě díky té obrovské diverzitě těch aktiv, do, které, do kterých oni investují, tak tam pro, pro trh jakoby nevidíme. Já děkuji za odpověď a ještě možná poslední dotaz stihneme. Tam pan kolega na kraji. Dobrý den, Lukáš Marek. Já bych se chtěl zeptat, mě přijde, že moc toho nezaznělo na tu hranici, kde končí ten dohled České národní banky a začíná právě osobní zodpovědnost investorů. Tak bych se rád zeptal pana Kročáka a paní Brodány, kde tuto hranici spatřují. A rád bych ten dotaz podnítil takovým krátkým příkladem kdy jsem v jednom pravomocném rozhodnutí České národní banky našel výtku, že byl investorovi prodán investo, nástroj investiční s možností 100% ztráty i přesto, že v investičním dotazníku nevyplnil, že je ochoten akceptovat 100% ztrátu. Ono to zní možná racionálně, ale v kontextu nějakého portfolia může tato jedna investice být nějakou jako menší částí a to celé portfolio pořád může splňovat tu neochutu akceptovat 100% ztrátu. Tak by mě zajímalo, kde teda leží ta hranice, kdy už má nezodpovědnost sám investor a kde ještě Česká Národní banka uh, hodlá dohle, dohlížet? Může dohlížet. Tak, tak já se přiznám, že neznám úplně tuto konkrétní, konkrétní kauzu, ale... Ono tam, ta hranice není úplně jasně výkolikovaná. že bychom někde udělali čáru na zemi a když si překročíte, tak už je to, už je to na vás a, a, tady ještě by měla zasáhnout Česká národní banka. Jak se zmínil, Česká národní banka je instituce jako veřejnoprávní My dohlížíme na to, aby subjekty na tom trhu jednali se zákazníkem s odbornou péčí, aby plnili své regulatorní podmínky nebo ty Legislativní požadavky, které jsou na ně které jsou na ně kladeny. Máme k tomu nějaké vynucovací nástroje, některé jsem, některé jsem tady, tady zmínil. To je, to, je na, to je naše role. Samozřejmě velkou roli v tom má investor. On by měl skutečně postupovat obecně. My jsme zde zmiňovali některé příklady, řekněme, trošku možná lehkomyslného zacházení s vlastními penězi. Pořád je tam prostě velká část odpovědnosti toho investora. On by si měl ve finále vybírat té nabídky, těch investičních produktů. A tak, jak tady mnohokrát už zaznělo, měl by si ověřovat ty informace. Tam skutečně, jako pokud za mnou někdo přijde, bytě to člověk, se kterým jsem třeba dělal pojištění chaty, tak to ještě neznamená, že mu budu stoprocentně důvěřovat. Je Ta zodpovědnost investora je v tom, aby si vždycky odpověděl, aby si vždycky. Z ověřil ty informace z více zdrojů, zvážil v klidu. Zazněla tady otázka emocí. Jako emoce prostě z mého pohledu do biznisu vůbec nepatří. O to si může si koupit nějaké značkové tričko, ale určitě ne, když někam vkládáte celoživotní úspory, tak jako nemůžete podlehnout té nákupní emoci, když vám někdo řekne, teď je to super, teď je to výhodné a musíte rychle. Takže říkám, ta hranice se velmi obtížně hledá. Možná je dobře, že není, že jsou tam nějaké jako, jakoby, jakoby překryvy, ale ta role investora je de facto klíčová. On rozhoduje o svých penězích ve finále. A samozřejmě v různých stupních, i jsem tady zmínil, od těch typařů až po ten asset management nebo poradenství. A mezi tím je ještě několik, několik dalších stupňů, že tam Execution, je tam, je tam předávání příkazů a pokynů a příkazů. A každá takováto role, ve které vystupuje ta protistrana proti vám jako investorovi, má nějaké práva a nějaké povinnosti hlavně vůči vám. Takže vždycky se třeba podívat a zeptat, a proto jsem to i zmiňoval v té prezentaci, v jaké roli vlastně se mnou jednáte. Typař, nebo jste nebo poskytujete investiční poradenství, vlastně s kým, s kým jakoby jednám. No, to je nesmírně, nesmírně důležité si potom uvědomit vlastně to, co ten člověk vlastně vůči vám musí správně udělat. Jestli chcete ještě něco doplnit, paní Brodány. Já, já bych možná jenom velmi stručně souhlas i u regulovaných subjektů je to vždycky na tom, aby si ten klient ve finále posoudil sám a zda mu ten člověk dobře radí, nebo, a, nebo a zda se mu s ním dobře jedná. Ale u z pohledu toho regulovaného trhu, tak bych řekla, že trošičku to tam je tak, že si to vykolikuje Česká národní banka. A když řekne, že se klientovi nesmí prodat něco, co mu nevychází v investičním dotazníku bez ohledu třeba na portfolio a tak to ty subjekty vědí, že to nemají dělat. Takže je tam i určitá vůle ohledně některých principů, které nejsou zcela stanovený a třeba ten portfoliový přístup není úplně, není úplně podchycený legislativně, nebo na to nejsou úplně jasná pravidla ale dohled Národní banky v rámci svých zákonných kompetencí má v celku široké pole působnosti s ohledem na to, z možnosti říct, co je a co není odborná péče. A to je tak široký pojem, že, uh, že nějaké možnosti tam jsou. Já ještě jenom možná, možná doplním tady k tomu. Uh, samozřejmě investor může nabít do svého portfolia i produkt, který neodpovídá jeho investičnímu profilu, ale musí to jasně deklarovat. Musí jasně deklarovat, že je si vědom toho rizika, je si vědom toho, že kupuje něco, co v úvozovkách kupovat nemá a musí to být někde zadokumentováno. To je, to, je samozřejmě, to je samozřejmě samozřejmě možné nicméně z hlediska product governance by se nemělo stát že mu ten zprostředkovatel ten produkt vůbec nabídne. Pokud s ním klient přijde sám, že někde viděl nabídku něčeho a že to chce a že chce od toho zprostředkovatele, aby mu takovou, takový, takový, produkt zprostředkoval jeho, jeho nákup, tak samozřejmě ano, za těch podmínek, o kterých jsem hovořil. Ale nemělo by se stát, že mu to jakoby nabízí sám ten zprostředkovatel. Tak já moc děkuji za vaše dotazy, vám moc děkuji za vaše odpovědi. Já myslím, že jsme vnesli světlo do celé řady témat. Samozřejmě některá zůstala otevřená a možná budou předmětem nějakých dalších diskuzí, třeba i dalšího diskuzního fóra České národní banky, které bude připravovat ve spolupráci právě s zde domovskou univerzitou, Masarykovou univerzitou a fakultou ekonomicko-správní. Moc vám děkuji, že jste přišli. Asi možná dobré na závěr říct, že celou řadu rad třeba pro investory najdete právě i v rámci toho desatera na stránkách České Národní banky. Celá řada rad je právě i na stránkách asociace a asi je to podstatné zachovat chladnou hlavu, nerozhodovat se na základě emocí, ať už jakýchkoliv. A vždycky se, pokud možno poradit s někým, komu důvěřujeme a kdo třeba v té oblasti dlouho se pohybuje a dlouho podniká, má už nějaké výsledky za sebou, a tak... Vám přeju, abyste byli obezřetní a nepouštěli se do ničeho, z čeho by vám případně mohli pramenit nějaké problémy. A, a moc vám děkuju za tuhle diskuzi i za to, že jste ji spolu utvářeli. Celá řada dotazů zůstala nezodpovězená, za to se omlouvám. Bohužel nebyl pro ně pro všechny prostor, ale jak jsem slibovala, na stránkách České národní banky se Pokusíme a panelisté pokusí zodpovědět veškeré dotazy, které byly položeny a na které se nedostalo. Ještě jednou díky za vaši účast, díky i všem, kteří nás sledovali na streamu České národní banky. Přeju vám hezký zbytek dne, ať se vám daří. Naschledanou. shledanou.